Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás tady při pravidelném úterním streamu. Dneska trošku opožděném, protože nám tady v baráku co si kdo si vrtal a jak si to dělalo strašný kravál, takže... A halo, načteš se? Jo, načteš se. Tak, já vás do všecky pozdravit. Vítejte tady. Louis, Ládíku, Juli, Suzan, Honzáku, vítej, vítej. Vojto, ahoj. A Blazne, vítej, vítej. Zatím vás tady moc není, děkuji za ten follow week. Každopádně ještě jednou vás tady všechny vítám. A omlouvám se za to zpoždění. Pokusím se ten stream o chvilku protáhnout, ale vzhledem k tomu, že zítra ráno vstávám samozřejmě do práce, tak nevím, jak moc to bude schůdný. LOL Super King a DJ Official, vítejte, ahoj Todbříku. Tak jo, jinak já jsem tady mákla, vy z vás, co sledujete Instagram, tak už to víte, druhou sochu mám hotovou. A trvalo to trošku díl, než jsem si myslela, protože trvalo nafarmit a nakoupit hlavně od vesničanů všechen ten kvarc, takže teď už nám tady stojí obě dvě sochy, obě dvě začínají trošku zelenat, zatím ne moc. A takže vypadá to teďka takto, tady ještě musíme potom dodělat, nebo respektive to dodělám asi off stream, tady tu část toho soklu, takže ten ještě hotovej úplně 100% není, ale myslím si, že to nebude dlouho trvat, protože dodělat ten sokl bude poměrně jednoduchá záležitost. Tak, a co nás dneska čeká, jak už jste si přečetli, určitě v názvu streamu, ti z vás, kdo to čtou, tak dneska nás čeká vyloupit další chrám a získat, pokud to půjde, sponže. Já mám už delší dobu v jednom šelkru tady dole připravený všechny věci, které budeme potřebovat. A respektive většinu věcí, které budeme potřebovat. A to jsou zejména lektvary. A to Potion of Water Breathing, Potion of Night Vision a Potion of Invisibility. A co ještě potřebujeme připravit, jsou kyblíky s mlíkem. Takže já si takhle vezmu kyblíky, dojdu si pro mlíčko. Jasně, Super Kingu, určitě, utíkej. Elektrika v pohodě, no to nedělají u nás, jakože to dělají nějaký sousedi. A oni to vysekávají, asi předpokládám nový drážky na elektriku, už to dělají hrozně dlouho. A je to vždycky strašný kravál, nedá se u toho pracovat, streamovat už vůbec ne, protože tady není slyšet potom vlastního slova. A vůbec nevím, nedokážu ti teďka říct, jako v sobotu, jak to bude, jak to nebude. A je možný, že pojedeme do Polska, takže to bychom jeli v sobotu brzy ráno. Tak, kyblíky s mlíkem máme. Takže opravdu nedokážu říct, jo, u mě se ta situace mění každým dnem a pomalu každou hodinu, takže záleží na tom. Já bych měla do pátku určitě vědět, jestli pojedem nebo nepojedem. A případně kdy, takže ti napíšu a uvidím, no. Neslibuju nic. Tak. Juli, jak dlouho budeš stresovat? Myslíš streamovat? Stresovat doufám ne. Streamuju do 6 většinou. Uvidím, vzhledem k tomu, že jsme měli dneska trošku zpoždění, tak uvidím, jak to bude dál. Jak se podaří, jestli to budu moc trošku protáhnout, nebo nebudu moc. A já nemám žádný ty. Já nemám žádný nový enderbedny, takže. Enderperlu. Potion suroviny. Tak. Uděláme si jedno očko. Tohle zase vrátíme, vezmeme si obsík, nemáme obsík,
A Lejzříku, jo jo, dnes budu na mobilu, jen jsem línej sedět u počítače a takhle. Ahoj Lejzříku, jinak ještě seš pořád na horách nebo už zpátky v pracovním procesu? Ještě užíváš volníčko nebo už makáš? Ale já jsem udělala jednu blbost. Jednu blbost, protože já potřebuji kyblík s vodou. Vracíš se až v neděli, no ty se máš. A jak jsi měla pocity, když jsi išla prvýkrát na minera? Nevím, že jdu na server? Jakože lidi, prosím vás, mě není 15, jo? Není mi už 15. Hardogu, vítej, vítej. Takže jako já to neprožívám prostě nějak extra prostě pomoc, ty bože, co mám dělat, jdu na minera. Neprožívám to tak jako, kéž by ti bylo 15. Já bych ani nechtěla, aby mi bylo 15. Tak 20, 22, možná. Kukuřičáku, čauko. Filipko, mám se fajn, mám se fajn. Teď, když už je ticho, tak se mám fajn. Jinak to bylo poměrně dost nepříjemný, protože ono, když si to představíte, že do toho panelu někdo prostě brousí díru, tak je to fakt jako kravál, jako prase. A není to příjemný na poslouchání. Vlastně neslyšíte sami sebe, nemůžete se s nikým povídat, protože prostě neslyšíte. Je to děs, je to děs. Ale teď už to snad bude OK. Věřím tomu, nebo spíš doufám v to, že to bude OK. Tak, se běhnu tady dolů, vykopat si ještě nějaký obsík. Pijo to, že bez enderbedny se nehnu. A já jsem svou poslední enderbednu někde položila. Hádám, že někde u farmy na kytičky se tam bude válet. Takže potřebuju novou, další. Ahoj Majenko, vítej, vítej. Tak a teďka otázka zní, kde já mám, tady to vypadá. Tady to vypadá, že bude nějaká díra, kde se dá těžit obsidián. Jep. OK, OK, nemusela jsem líst nahoru, dobře. Ale pohodinda, pohodinda. Tomáš Marvou Shapingy, Marie na spavnu a má deprese, běž mu vrátit to bafnutí nebo ho podpoř, je u Pedra. Hele, já na ní bafat určitě nebudu. Ne, že by si nezasloužil, ale já už jsem na něj jednou právě bafla, to jeho bafnutí na mě bylo vrácení toho, co jsem udělala. Jestli má deprese, tak já bohužel nejsem psycholog, takže podpořit ho můžu, ale nemyslím si, že by měl jako opravdu klasickou depresi. A kdo pak? Louis nám posílá hostíka. Tak děkuju, Louis, děkuju. Tak nám stačí 8 obsidiánů, že jo? My jich víc nepotřebujeme. Tady už lava není. Je. Tady pod tím. Chuligáni. Chuligáni mrňaví. Ale dobrý, máme dost obsidiánů. Na to, na co potřebujeme, ho máme dost. Tudíž, návrat. Moment. Co je cesta k návratu? Co je cesta k návratu? Tady. Oh yeah. Louis. Tady mluvíme slušně. A vyjadřovat se od lidech, kteří sledují tvůj kanál, tímto způsobem není od tebe vůbec pěkný. Poprosím jenom o smazání té zprávy, to přiku, jestli můžeš. Tak, já si udělám, dojdu k nějakému krafťáku, udělám si tu enter čestku a jdeme. Honzáku, neboj. Jakože člověk by se za chvíli přestal lekat, jako ono to nejde zase furt do kolečka takhle někoho děsit a bafat na něj. Ahoj, Jomi. Jak se máš dneska? Já jsem taková nějaká strašně přišla a čemu chnutá. Jak tady vrtali. Jakože reálně jsem myslela, že ten stream ani nedám. Nebo respektive spíš zvažovala jsem, že se na ten stream vyprdnu, protože jako
když vám takhle hodinu, dvě nad hlavou vrtají, tak to není fakt jako příjemný a bolí z toho hlava. Děkuju, Lidřiku, děkuju. Já jsem nevěděla, jestli můžeš, jak moc koukáš, tak jsem nechtěla to. Já jsem měla včera narozeniny špatně, protože jsme byli u babičky a pato. Já nevím teda, jaký máte vztahy, ale moje děti se vždycky k babičce hrozně těší. Moc ne. Je mi to právě úplně jasný, proto jsem taky nežádala tebe, ale spíš to dbra. A ty si běž užívat na lyže. Já to sice jako nedokážu docenit v plné míře, ale věřím tomu, že pokud tě to baví, tak to může být fajn. Pro mě jsou lyže pořád. Já se k babičce netěším, lebo tam není internet. Hele, jakože lidi, život je i o něčem jiným než o internetu. Život je i o něčem jiným než o internetu. Na lyžích jsem byl v bazénu už taky, takže teď se válím. Ojeje, máš aspoň něco dobrého? Máš nějaké dobré pívečko, nebo vínečko, nebo drinčík? Máme dobrý jenom na furt své jídlo a pořád jsme tu stěží. Hele, tak to nějak tak jako k těm babičkám patří. To nějak k těm babičkám tak patří. Mám pivečko u sebe. Ježiš, ty se máš. Já bych si dala nějaký dobrý točený pivečko. To je dlouho jsem neměla. De facto hodně dlouho. Moment. Blbý bedny. Minule jsme snad tuším ani nepotřebovali žádný kyblík, ale já si ho radši si ho vezmu. U mě sousedi asi 3 týdny rekonstruovali byt, včera jako bonus mlátili kladivem asi do 21. Jajomi, tak to je extra nepříjemný. To možná ta hoďka a půl vrtání tady u nás je ještě relativně dobrá, i když to je jako fakt strašný kravál. Obsidian, vrátíme a jdeme. Jdeme, hihulíne, everyday comedy, dobrý den a Ondráše, tobě taky dobrý den. Jak se máte lidi, jak se vám daří? Tak a jo, a ještě jednu věc jsem chtěla udělat. A já vím, že jsem říkala, že tohle je silně nepolitické a ano, pořád to platí. Ale to neznamená, že nemůžeme mít názor, tudíž já si tady vezmu. Možná spíš tady. Vezmu trošku vlny. Vezmu si někde světle modrou barvu a vezmu si žlutou barvu. To je miner. Zkus se podívat. Já nemám tady já mám asi to. A skočíme na spawn. Budeš dělat někdy automatickou třídičku? Nebudu. Ne, není, proto je to v názvu, přesně tak. Tohle je miner, který vypadá jako miner. Hrajou to stejný lidi jako na mineru, ale není to miner. Takže to vlastně je miner. Teda co? A jo, my, já jsem na to úplně stejně. Pracuju z domova. A to je prostě peklo, jako. To mě prostě začnou třeba v 11 vrtat a teď já prostě 3 hodiny nemůžu vůbec nic dělat v té práci. Proč tady to hopsají ty golemové? A to je miner 1, asi to jen je v názvu miner 2. Jaj, lidi, já myslím, že už jste si na to zvykli. To dříku, nechytej se za hlavu. Tak, my tady uděláme jenom jednu malilinkatou věc. A to tady nahoře v obchodě, který vypadá... O, lala, tady nám něco roste, co pa to bude? Toto nie je Kaufland, toto je budoucí manga shop. O. A je to Moonovo. O, lala, tady se něco děje, nějaký barvičky tady přibyly. Jsem zvědavá. Mě trošku mrzí, že zatím pro obchodem na vlnu se náš obchůdek trošku ztrácí. Ale s tím asi nic neuděláme. Barvy. Oh yes, tak já tady barvy moc nemám, ale budu potřebovat jenom pár. A to trošku modrý.
žlutou, trošku žlutý a dole si vezmu bílou. Tak, au. Au, au, au. O, oh, někdo si koupil kytičky. Nice. Čeknem to, jestli se prodali nějaký kytičky. Tady se prodali. O, oh, tady se prodala spousta modrých. I tulipánky. O, oh, hej lidi. No, část toho obchodu určitě. Jinak tady se to prodávají se ty kytičky. Až jsem překvapená, že se prodávají jako fakt tolik. OK, budeme muset nafarmit kytičky. Tady koukám, si koupil někdo minimálně stack kytiček od každý. Oh, tady nám někdo oh yes, oh yes. Ale čete, tak až se vrátíme, tak to všechno vybereme a uklidíme. Mám radost, mám opravdu radost. Tak, já si udělám, já nevím, kolik toho budu potřebovat. Fakt maličko, nebudu toho potřebovat moc. A takhle. OK, tak. Kytičky zbývající vrátíme tady zase do bedny. Jenom Andrew, něco nového, jsem tu po týdnu. Hele, máme hotový obě dvě sochy. Jedný chybí dodělat ještě sokl. A druhý nechybí dodělat vlastně nic, druhá je komplet. Tak, tohle jsem chtěla. Takhle si vezmu tyhle ty tyčky. A já si myslím, že už všichni víte, co mám v plánu. A jenom vyvěsíme tady vlajku, protože jak všichni víte, Víťa je původem z Ukrajiny. Takže i tímhle s tím aspoň symbolickým způsobem dáme najevo, že jsme s ním, že na něj myslíme. Já teda se přiznám, že jsem mu to dala najevo už předtím, že už jsem se ho ptala, protože když jsem zjistila, že možná pojedeme do Polska, tak jsem mu psala, jestli nepotřebuje něco, jestli nechce něco přivízt, někoho odvízt a podobně. A moment, já musím použít Google. Ať vím, jak přesně. Tak, nahoře mají modrou, dole mají žlutou. Takže už jsem Vítěvi i psala, že kdyby potřeboval, takže má dát vědět, že pomůžeme, jak umíme a jak můžeme samozřejmě. A určitě, pokud máte kamarády, tak rozhodně jim nabídněte tu pomoc, nabídněte jim třeba jenom popovídání, pokud budou chtít. A pokud o tom nebudou chtít mluvit, nenuťte je. V klidu prostě zkuste s nima dát řeč o čemkoliv jiným. Ale platí to prosím vás i pro vaše kamarády z Ruska. Rozhodně na ně nebuďte zlí. Oni za to nemůžou. Jo, oni to taky nechtějí, chtějí mít v pohodě, takže v klidu. Tak, já mám tady jeden volný barel takhle na bordel. Tak, nice. Takže, tohle co jsem chtěla udělat, abychom tady dali najevo podporu. Takže už nám tady vlaje krásný ukrajinská vlajka. Sub to Pinky YouTube. Já myslím, že už bychom tam mohli mít ty 3000. Včera, když jsem koukala, tak nám chybělo 11 lidí do 3000, což je docela masakr. Susan, da? Ještě si něco maličko pamatuju. Aminko, určitě. Ne, neřeší. Hele, tohle to není o politice, tohle to je o pomoci a o tom, že mají být lidi na sebe hodní. Nic víc. Hele, tohle to neověřený informace já tady určitě řešit nebudu. Tak, já si vezmu ještě raketky, protože ty určo potřebujem. Minule se nám to vyšlo s těma raketkama jen tak. Tak. A ještě než se na to podíváme, tak já se rychle poukouknu na din mapu, do kterého toho chrámu jsem chtěla jít. Live mapa. Tak, jsme někde na 7500, což je tady. Což je zde. Tak. A my jsme byli v tom chrámu, který je k nám nejblíž, jestli já ho na té mapě najdu.
Já tam samozřejmě vidím velký kulový. Jak na schvál, teď nevidím vůbec nic, jo? $8,700, $7,900. Ale to není ten, ve kterém jsme byli, nebo je? Ne, my jsme byli asi... Jo, 8,700, 7,900. A nebo jsme byli v tom trošku dál. V tom 8,8, 8,4. Tak, ne, my jsme, jo, já už vím, v kterém jsme byli. My jsme byli 8,5 tisíce, 8,5 tisíce, takže půjdeme 8,700. Já si to musím někam napsat, tady mám kus papíru. 8,700, 7,800. A nebo pak je na 8,5, 8,5. Pokud bychom nic nenašli, tak třetí chrám je 9,5, 8,5. Tak. Takže mám napsaný souřadky. Jo, určitě. O 90 stupňů, jo, chceš otočit. Jakože tímto směrem, aby vlála takhle. Tak, otočíme ji teda o 90 stupňů, aby byla lépe vidět. Tak, kde máme modrou? Tak. Tak to. Hop. Vojtek si vítej, ahoj, Denzle, vítej, vítej. Jejda, spadlo. Deset subs chybí ještě? Tak jestli je vás tady 10, kdo ještě nemáte subíka na mém YouTube, tak to tam šupněte, ať máme 3000. Jinak za 3000 potom bude nějaký bonusový streamiček, záleží teda na tom, jak to zvládnu zařídit časově. Ale aktuálně... Spokojen, Jomi? Ah! Spokojen, ono tady to moc vidět nebude. Protože ten dropper opravdu zakrývá toto. Aspoň, že někdo vysílá, když jsem furt doma. No hele, málem to nevyšlo, protože nám tady vrtali a bylo to extrémně nepříjemný, byl tady opravdu hluk, tak jsem si říkala, jestli jo, jestli ne, ale přestali, takže jsem tady a můžeme začít pracovat. Tak a my potřebujeme zvedat obě dvě, takže tímto. A lovče, to zase nejde, jo? Jako ono, já musím myslet taky na to, že tady běhá těch golemů. Že nemůže být zase větší než ten obchod. Další golem, to už je minimálně čtvrtý, jinaky. Můžeš za to. Tak, potřebujeme zhruba na 980, 880, nebo tak nějak 940, 880, tak. Takže tímto směrem přibližně. Já jen týden v práci a už zase mám neschopenku. Jak to, Denzle? Japa to? Neomlouval se za golemy Marvex? Hele, nemám nejmenší tušení. Budou někdy... Oh shit. Oh shit. Tady se nám to jaksi nechce načítat. Jo, moment, já už jsem ale blbě. Moment. Já jsem to někde přešla. A jenom videa na YouTube? Zatím ne. Zatím ne. Tamhle. Jo, to trvá, no. Já mám vela učeně, ale tvoj stream je zaujímavější. Padej se učit. Padej se učit. Mám vzácnou lupenku a mám ji na rukách, takže se mi špatně pracuje. Jaj, no, lupenka.
Moje není zase tak vzácná, ale protože mám zkušenosti, já teda nemám lupenku, ale atopický ekzém, tak chápu, že to je extrémně nepříjemný. Jinak tady se nám ještě přebývající kytky, všechno se nám to mění na bone mealy. Budeme muset udělat tady v těch místech, tady jak je to vysekaný, jak tady nic není, tak tady v těch místech už je připraveno, tady bude ještě jedna farmička, a to na bílý tulipány. A ještě potom tady budu dělat jednu farmičku, to na tyhle ty bílý kytičky, který nezískáváme v dostatečném množství. Oni se nám sice objevujou, oni sice vyrůstají tamhle v té poslední farmě, ale je jich málo, je jich málo. Jardo, ahoj. Tak a my letíme na 8700, 7800. Tak. Takže tímto směrem. Já tady doufám, že to není ten chrám, který jsme vylutili. A... Hele, atopický ekzém se u každého projevuje trošku jinak. Tudíž může to klidně být ono, ale taky nemusí. Těžko říct. Tak šup, tady někde už by měl být chrám. Tady. Já si říkám, jestli to není ten, kde jsme byli. Ale ten, kde jsme byli, jsem trošku rozkopala. A tenhle nevypadal rozkopaný. Ahoj, Rio. Sajko, čauky. Tak. Hele, tamhle máme nějakou asi základničku. Tady na tom ostrůvku. Na suchu, kde si přistaneme. Já fakt nevím, na který. Jardíku, děkuji, děkuji. Já upřímně si nejsem jistá, který ten chrám jsme vyloupili, ale tenhle vypadal, že není úplně rozkopaný. A hlavně, co doufám, lidi, je, že... že to, že meč si nechám, tohle nepotřebuju. Kyblík si nechám, to si nechám, tohle nepotřebuju. Já jsem si nevzala moc jídla. Raketky teď potřebovat nebudu. Tohle všechno sundám, ať od to nepřijdeme. Tak. Uklidíme to do toho. Uklidíme to do šalkru. Teda do šalkru, do enderbedny. Protože jistota, že o to nepřijdeme, je pořád lepší. Tak. Invisibility, water breathing a night vision. Já si je takhle hezky ještě srovnám. Fire resistku asi úplně nepotřebujem, ale tak jako když už ji tady u sebe mám, tak zůstane prostě v inventáři. Tak a jdeme. Jdeme. Tímhle směrem by měl být ten chrám. Tak, až se přiblížíme, nemám na sobě nic, nemám, jo, moment, tohle musím vyndat. Tohle, to se mi jednou, když jsem loupila chrám někde jinde. Bednu tam nechám, to je mi úplně jedno. To pokud to nepřežiju, tak to budu mít kdekoliv, a pokud to přežiju, tak se pro ní potom vrátím. Ahoj Frosty, hele, docela fajn, už přestali vrtat, takže jsem docela spokojená. Už je klídeček, už to není tak jako problematický. Jinak s tou invisibilitou funguje to tak, čete? Ahoj Koui. Funguje to tak, že... Já jsem si mohla udělat lodičku. No nic. Verunko, ahoj. Funguje to tak, že můžete mít vlastně v ruce jednu věc, takže já když si vypiju potku na invis, no, nevzala jsem si teda motičku.
Je! Co to pím? Nevzala jsem si motičku, což mi přijde jako trošku... Ne úplně taktický. Protože se nám budou hůř to. Hůř kopat ty houby, ale... Tak, teďka už si vypiju potky. Jardíku, děkuju za suba, děkuju moc. A čete pošlete Jardíkovi spoustu a spoustu srdíček. Ahoj Eli, tak. Takže teďka vidíme a jsme neviditelní a můžu mít, jo, tady to není vyloučený. Můžu mít v ruce klidně meč. Tyjo, Geoda tady rovnou. A oni mě neuvidí. Můžete mít jednu věc v ruce. To znamená, že to... Půjdeme rovně, zkusíme semka. Ale tady to vede někam nahoru. OK. Proplavu. OK, tady to nikam nevede? Ne. Tady nikam. Dobře. Tady to taky nikam nevede? OK. Dobrá, takže tady asi nic. Tak zkusíme tady. Jo, takže vy můžete mít v ruce vlastně... OK, tady to vede. Hele, houby. OK. Teď je nemůžeme teda vykopat. Ale zkusíme si zapamatovat, že tu jsou. Tady jsme byli nahoře? Potřebujeme se nejdřív totiž zbavit těch velkých tří chuligánů. Tady nic není? Kde jsou zase? Ježíš, já zase budu hledat ty tři velký chuligány úplně hrozným způsobem. Tady jsou ty houby, že jo? Jo, tady jsou ty houby. Tady odsaď jsme připlavali, tak zkusíme tudy. Jo, hele, tady je hnedka chuligán, nice. Nice, on o nás neví. My si v klidu počkáme. Můžeš zastrčit ty pícháky? Haló? Zastrč ty pícháky. Zastrče. Až zastrčí ty pícháky, tak do něj budeme moc praštit. Tak ale šup. Tak ale šup, běží mi čas. Už mám jenom 5 minut. Nice. Tak, další chuligán. Tak, to byl jeden. Jsou tady vždycky tři. Já to tady obeplavu, protože tady to vypadá jako to místo, kde normálně bývá i ten druhý. Že ten bývá vždycky takhle někde v tady těch místech, tady na tom okraji. Zkusíme to obeplout, hashtag obeplout. A najít toho druhýho. Tak já možná ještě udělám jednu věc. A to, že si připravím takhle lahvičky další. Tak. Běž vylekat Moriho, ne. Jakože jednak jsme strašně daleko. Hele, tamhle je druhej. A pak nám bude chybět už jenom ten, co je úplně nahoře. Hashtag vobeplout, přesně tak. Tak smrade, zastrč pícháky. Nice, hodnej. Au! Říkala jsem, zastrč ty pícháky. A ne, že je vystrčíš. Tak, nice, tohle jde krásně. Tak a teďka se musíme dostat jenom někam do prostředka. Protože tady je ještě jeden. Ale tyhle houby jsme nenašli, ne? Nebo to jsou ty, co jsme našli? Ne, to jsou...
Tak tady jsou dvě místnosti s houbama. Nice. A nebo pořád nacházím jenom tu jednu. Protože jsem ťunťa. Tak, a já se teďka potřebuji vrátit do té hlavní místnosti. Ta je tady. Kde je východ? Tady je východ. A my se potřebujeme dostat někam nahoru. Bude tady tudy někudy? Je tady někde průchod nahoru? Ne? Tady je nějaký průchod. Tady je nějaký průchod. A já nevím, jestli jsme tímhle s tím průchodem ale nešli tam. Máš plánu ten monument vysušit? Ne. Jenom si vezmu houby. Moment, jak jsme na tom s potkama? Ještě máme dost. Tak, tady tudy určitě ne. Zkusíme tady, jestli se bude dát proplout někudy spodem. Tady je východ. My potřebujeme totiž do prostředka. Nice, tak to bylo snazší, než jsem si myslela. A vysoušet ho nebudem, jdeme si jenom pro houby. Takže nebudeme toho ani moc zabíjet, zabijeme tady ty chuligány. Tak, paráda. Jak jsme na to? Mining Factic máme ještě na 3 minuty. Každopádně teďka už se nám neobnoví, máme další 3 houby. A já mám aspoň v klidu čas si doplavat do těch správných místností s houbama. Ale tohle to bylo jednodušší, než jsem myslela. Počkat, já se podívám teda tady. Byli jsme tady vůbec? Jo, ono je to tady vlastně propojený ty. Co mám dnes plánu? Vyloupit tenhle ten? A tady je místnost s houbama. Tak si tady v klidu počkáme. Mám ještě minutu a Fatik máme na 2,5 minuty. Ahoj kluci. Tak. Jinak děkuju za follow víky, děkuju moc. Já se trošku napiju, protože mám strašnou žízeň dneska. Ale to je tím, že já obecně piju hrozně málo. Co pak je zlato? Tak utíkejte do pokojíčku. Ty nechceš vzít to zlato? Já zatím nemůžu. Já ještě 2 minuty nemůžu nic. Já 2 minuty budu těžit asi touhle s tou rychlostí. Jo, ne, že by se to nedalo. Ale no, vzhledem k tomu, že nemám moc kyslíku, tak si mlíko asi. Ale jo, já si stejně budu dávat ty. Doufám, že nestihnu umřít. Tak. Teď to tady musíme vykopčit. A jo, čete, ano, vím, že kdybych měla motiku, tak by to šlo líp, ale motiku jsem si zapomněla. A o zlato ani tolik nejde, jde o houby. Potřebujeme hlavně ty houby. Vím, že to budu kopat díl, než bych to kopala s motikou, ale nebudu se vracet, máme teďka 8 minut, aby jsme vyloupili obě dvě ty místnosti. Přesně tak, houby mají přednost. Zlato se dá nafarmit, ale ty houby potřebujeme. A to z toho důvodu, že budeme vysoušet pod těma sochama, jak jsou ty sokly. Což bude teda, až se vrátíme náplním. Mečem to kop... Je to úplně stejný. Kope se to normálně jinak motikou, prosím vás. Motikou by to bylo rychlejší, ale já jsem si motiku blbec nevzala. I když jsem na ní myslela, tak prostě... A co se dá dělat? Teď se můžeme donadechnout. Že teďka tady budeme mít chvíli kyslík. Ale my jsme sem přišli právě a zejména pro ty houby, protože tím, že chci vysušit ten prostor,
v těch soklech, co jsou pod sochama. A my si půjdeme vzít teda ještě i kámen, obestavíme to tam kamenem, aby to, abychom tam měli potom prostor, protože tam budou farmy. Bude tam farma na dýně a na melouny. A chci tam potom farmu na... Pokud se vejde, tak tam bude farma na ostatní plodiny, normálně farma s vesničanama. Pokud se to tam nevejde, pokud by ten prostor byl příliš malej, tak tam udělám farmu na to, na... nebo farmu, tak tam chci udělat nějakou jakože síň slávy nebo něco takového. Kam jednak teda zapíšeme všechny ty suby, které tady jsou. Pokud to tam nevyjde, tak uděláme tu síň slávy někde jinde, jo. To síň slávy mám v plánu, měla jsem ji v plánu udělat už na Mineru jedničce. A to tam nahoře v tom, v té věži, v té kupuli té věže. Ale vzhledem k tomu, že potom přišla 1.18 a Miner se vypnul, tak už se to nestihlo. Čau zlato. Tak do pokojíčku, jo? Můžu pozdravit? Můžeš pozdravit. Ahoj. Tak zdraví vás tady pan Tulík. Pan Tulík, který přišel ze školy. Doufám, že nedělal žádný lumpárny. Nic jsem nezapomněl, žádná poznámka. Žádná poznámka, nic si nezapomněl. Díky tomu speciálnímu rozvrhu takovému. No tak to je super, tak je fajn, že to funguje. No to je. Tak utíkej do pokojíčku. Tak, to je můj prostřední, prosím vás, předtím ten první, co tady byl. Jak to byl ten nejmladší? Ta velká cácora už nechce samozřejmě. Ta už je na to moc velká. Ta už je na to moc velká. Tak. 36 hub, 37. Kolik máme? Ještě 4 minuty. Tak a ještě tady byla někde, pokud vím, Týna. Pokud jsem dobře koukala, tak tady byla ještě jedna ta místnost. A teď ji jenom najít. To je otázka, ale... Ne, tak tady ne. Tady nahoře ne. A ona nebyla ale nikde dole, pokud vím. Tady někde. Ještě tu každopádně někde je jedna. Pokud to nebyla jedna a ta samá, kolem který jsem proplavala několikrát. A ne. Počka, tady se dá někam proplavat? Nedá. OK. Tady se taky nikam nedá, takže tady ne. OK, tady můžeme jenom dolů. Dobrá, tak tady nic. Tak musíme do té hlavní místnosti. A teď samozřejmě můj orientační smysl, prosím vás, je takovej, že absolutně netuším. Je to smála se u toho východu. Můj orientační smysl je, prosím vás, strašně špatný, jo? Takže... Co když to byla jedna a ta sama? Já doufám, že ne. Já doufám, že ne. Tak, tady ta je prázdná. A tady taky nic není. Jako teoreticky to mohla být jedna a ta sama. Jo, to samozřejmě ano. Já doufám, že ne. Já doufám, že nebyla. Teď jde hlavně o to, abych já se dokázala nějakým způsobem zorientovat. Tak, zkusíme tady nahoru. Ne, tady nahoře nic není. Tady dole je to propojený. To je propojený s tím východem, že jo? Tady je východ. Ne, ne.
Jako reálně mám pocit, že tohle je ta část, kde jsme byli. Jo. Já je potřebuji na druhou stranu. A vím, že je můžu položit v nedru. OK, zkusíme tady. Kontrola, za chvíli si budeme muset vypít všechny potky. Jakože teoreticky nám stačí i to, stačí, když budeme mít. Ale tady někde musí ještě bejt. Ne, počkej, tohle je ten východ. Že my jsme byli jsme tady. Běžte pryč. Dobře, já si vypiju třetí sadu potek, protože by nám za necelou minutu stejně končili. Tak tohle je centrum a teď já nevím, v které části jsem byla. Zkusíme to obeplavat, uvidíme. Já jsem si nevypila. Faktory, ahoj, proč se tam neprokopeš, protože já nevím, kde to je. Já jako reálně nevím úplně přesně, kde to je. Jako já samozřejmě, že se můžu zkusit prokopat. Ale je otázka, kde to vlastně je. Jako já nevím konkrétně, kde by to mělo být, víš? Já jsem tady. Jako já se můžu zkusit náhodně. Já se můžu zkusit náhodně tady prokopávat... prostě do určitých místností. Nicméně mi to nejspíš absolutně nepomůže. Jo, tady už je to dno. Tady už je dno. My jsme mohli, jestli máme, jo, máme ještě čas. My jsme mohli ukrást ty. Že by to byla fakt jenom jedna? To se mi nezdá. Já myslím, že jsem viděla někde tu druhou. Ahoj, hele, já jsem dělala kuřecí v porku, respektive včera jsme dělali kuřecí v porku. Ne, já nepotřebuju sem, tady je to ven. No, pokud ji nenajdem, tak ji nenajdem, že jo, to není nic jednoduššího, než to, ale zkusíme to přeplavat tadyhle na druhou stranu, dokavať máme ještě čas. Tady je ta místnost. Kde byl ten jeden gardián? Že by to bylo ono? Jo, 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 nice. Tak, máme to. Takže doufám, že máme dost času na to, aby jsme skopli tady ty všechny houby. Měli bychom mít zhruba přes stak hub, nebo zhruba stak hub. Většinou jich v jedné místnosti bývá kolem 30, takže... Takže to, bychom měli mít dost těch hub na to, aby jsme udělali to, co potřebujeme. Doufám, že nám taky nezabere moc času je pozbírat.
že to zvládneme. Já teda se potřebuji vysmrkat, takže když budu znít teďka chvíli úplně divně, tak se omlouvám a jakmile to vykopu a vypluju někam na kyslík, na vzduch, tak se půjdu vysmrkat. Je hrozný, já tyhle rýmy fakt nesnáším a mě už to trápí hrozně dlouho. Mě už to trápí ta rýma hrozně dlouho a furt se jí nemůžu zbavit. Je to otravný, mám nějaký zacpaný dutiny. Tak. Rychlá kontora, máme 3 minuty. Kontora, kontrola. Máme 3 minuty. Za což bychom to měli stihnout vykopat, vyzbírat a zdrhnout. 1.12. přesně před 4 měsícema, teda 3 měsícema začala. Ne, 3. Počítám dobře? 3 měsíce prostě jede už miner. To je docela dost, jo. Já jsem zvědavá, jestli třeba na 1.19 se potom bude miner přecházet zase na novou mapu. Přijde mi, že takhle ale nikdo nestihne nic postavit. Na druhou stranu to taky chápu, že prostě čím díl vlastně ten server jede, tak tím míň lidi, kteří jsou zvyklí na rychlej nový content, budou mít dohráno a nebudou mít co dělat. Tak máme 58 hub a doma máme 3. Tak jo, víc těch místností jsem tady neviděla. Nicméně to ničemu nevadí. A já teďka nevím, kde mám ten. Kde mám ten ostrůvek, ale on nebyl úplně blízko. On nebyl úplně blízko a jakmile se dostaneme... Kde je ten ostrůvek? Že já si nenapsala souřadnice. Hele, já už další monument vykrádat nebudu. Já už další monument vykrádat nebudu, nepotřebuju. Tam je loď, no a co? Je to možný, že tam je loď. Ale já potřebuju hlavně to. Hlavně najít svoji enderbednu a svoje věci. Jakože k lodi se můžeme potopit kdykoliv. Popri tej lodi? Žádnou loď teda nevidím, jako se přiznám teďka. Jakože tam je monument, ale není tam nikde ten ostrůvek. Co jsi provedla? Co bych provedla? Nic jsem neprovedla, trošku jsem si ztratila, kde mám to. Kde mám... ostrůvek, na kterém jsem si nechala věci. Ahoj, DJU! X0THELHIPINKEL1HI1. Ahoj DJU a děkuji za krásných 10 měsíců. Jak se máme DJU? Musíme na vzduch! Ztratila jsem svoji bednu. Ztratila jsem svoji bednu. Čte, podívejte se na den mapu, kde jsem ji nechala.
Já se tam podívám. Tamhle. Takže my potřebujeme na východ. Potřebujeme na východ. Tam potřebujeme, okej. Měla jsem si vzít sebou lodičku. A ten diamant jsem čmajzla z té lodi, tak to je důležitý. Tak, já se vám hnedka budu věnovat, jenom co doplavu si k tomu ostrůvku. Já jsem plavala totiž úplně na opačnou stranu. Já jsem plavala na úplně opačnou stranu totiž. Ale ono to zase není tak jakože úplně extra daleko. Zas tak daleko to není, takže myslím si, že tam doplaveme zanedlouho. Akorát je blbý, že už nemám dechání pod vodou, protože pak by se mi plavalo samozřejmě rychleji. Ahoj Timoteji. Co DJ, už chodíš do práce? Už jsi zdrav? Já jenom doufám, že tady nepotkám nikde žádný chuligány s vidličkama, protože to by jaksi nebylo dobré. Tak a tady někde, tamhle, by měla být naše bedna. Ahoj, mega blázne. Vítej, vítej. Jak se máš? Já se mám celkem fajn, už nevrtaj. Takže je to relativně pohoda, akorát jsem kvůli tomu začínala stream o něco později. Ale to asi jako pochopíte, protože nic jiného se dělat nedalo. A nebylo možné začít dřív. Nebo začít ve správnou dobu, když mi tady nad hlavou vrtali. Tak. Já doufám, že ten ostrůvek najdu. Je mě asi jenom karanténu, tak to jo, aha. Ahoj, Berko. A ohledně vesničanů a hopru, co potřebuješ s vesničanama? Jakože úplnej znalec nejsem, je spousta věcí, které mě dokáže i po těch letech překvapit. Ale něco málo o tom už vím. Je to ono? Hele, čete, já jsem se ztratila někde ve vodě. Mělo by to být ono. A tímhle směrem. A nemělo by to být daleko. Já se hnedka jenom jak co najdu. A to, co potřebuju. Tak jako pluju k tomu, jo? Pluju k tomu, co si myslím, že by to mělo být. Ale jestli to je skutečně ono... Těžko říct. Při nejhorším se pak podívám detailně na tu mapu a někde si najdu, kde jsem.
Já jsem nechtěla totiž nechávat svoje věci někde úplně jako na random. Tohle to si myslím, že by mělo být ono. Ale zjevně není. Zjevně není. Tady naše bedna není. Tak, já se jdu podívat, co píšete. Aj, Luli, to je mi líto. Berku musí mít správnou stanici a musí na ní být správně napárovaný. Jinak ti nebudou obnovovat obchody. Tak. Jako jsou tady ještě dva ostrůvky. Ale já už ji mám, ona je na 8500, 7600. Takže my jsme teďka, tyjo... Poplaveme hrozně dlouho. Poplaveme hrozně dlouho. Poplaveme hrozně dlouho. No. Ale co se dá dělat? Plavala jsem na blbou stranu. Jo, tam nejspíš, pokud tam máš stanice a neobnovují ti jenom obchody, a tak nejspíš to, nejspíš se špatně napárovali, nejspíš je máš prostě špatně napárovaný a budeš muset... budeš muset jim sebrat ty stanice a udělat je znova, ale když se ti... Když se ti spárujou potom, tak už pak vždycky u nich uvidíš zelený hvězdičky u toho, co se ti spároval. Je dobrý třeba jim všechny ty stanice sebrat. A... A Rexo, vítej. Je dobrý jim ty stanice sebrat, zastavit je, aby ti další neviděli a položit stanici. Když ji položíš a ten vesničan se ti na ní napáruje, tak už potom vlastně se nenapáruje na ní jiný, jo? Takže pokud ti to neobnovují, postele nepotřebují vlastně nic, jenom tu pracovní stanici. A obchody obnovují dvakrát denně. To láky není ono, že ne? Já se musím podívat na mapu, kde jsem a jestli jsem správně. No, ale myslím si, že to není ono. Vítej zpátky, mega blázne. Vítej. Jak se jinak máte? A děkuju za follow víky. Děkuju moc. Jak se jinak všichni máte, jak se vám daří? Tak já myslím, že teďka bychom měli plout podle mapy dobře. Že jsem říkala, že je to nějakých 8600 nebo 8800, 7600, 7900. Takže plus minus bychom teďka měli plout relativně dobře. A snad tam zvládneme doplout. Jakmile si vezmeme zase zpátky věci, jakmile si vezmu bedničku, vezmu si z bedničky vybavení, tak už to bude v pohodě, ale musíme tam doplavat. Musíme tam doplavat, protože, jak jsem říkala, můj orientační smysl není z nejlepších, je spíš těch horších. A ztratit se takhle zvládám velmi rychle.
McBene, ahoj, Rachel, Teklmane, čau, čau, jak se máte, jak se máte? Celkem dobře? Jenom celkem? Tak snad bude i lépe. Super, tak to jsem ráda. Co se vám dneska povedlo, lidi? Pochvalte se, co se vám dneska povedlo. Snažím se vyprdelit z postele k počítači, ale nějak to nejde. Hej, já ti závidím. Já ti to, dříku, reálně závidím, protože mě zazvoní budík, musím vyskočit a jít buď to dělat dětem snídaně, svačiny, a nebo jít do práce. Ahoj, fravare, ano, ano. A tentokrát jsem našla i houby, v tomhle chrámu byly dokonce dvě místnosti, takže mám nějakých 58 houbiček. A to už je množství, se kterým se dá pracovat. Everyday Comedy, vítej zpět. Ale jako reálně jsem fakt měla smůlu, no. Já jsem na intro, takže dobrý. A jak to, že nejseš ve škole? Ono je půl pátý, no to je asi logický, že nejseš ve škole. Já už jsem ztratila úplně jako kontakt s realitou v tomto. I když ten jsem ztratila, to je už před nějakou dobou, mám takový pocit. Někdy zazvoní budí, tak musím, aby si mohli ještě pospat na gauči. Já nemůžu, někdy zazvoní budík. Tak musím vylíst z postele. Musím vzbudit děti. Udělat snídaně, připravit svačiny. Je hele, kolem nás projel nějaký delfínoš. Delfínoš otrapoš. Tamhle bude naše to. Tamhle bude naše bednička, že jo? Se nás doufám, že jo. Mně se podařilo to, že umím řezat dřevo, nezranil ses, tak to gratuluji. Ah, vidím svou ender čestku, oh yeah. Pak půjdem vykrást ten. Dík, delfínoši. Hodilo se to. Tak, já si můžu vzít zpátky svoje věci. Takže máme kolik dohromady? 61 hub, to jde. 61 hub, nice. Tak, já si vezmu zase zpátky svoje vybavení. A to, co skutečně potřebuju, abych mohla fungovat. A můžeme se jít věnovat nějakým zábavným věcem, nejenom kradení v chrámu. Tak. Uklizeno. Moje nyní. Jaj, no jasně, to chápu, že to hnedka po probuzení není úplně příjemný. Tamhle je vrak, takže my si to dneska okořeníme tím, že tady ještě vyčorneme tenhle ten vrak a půjdeme kouknout, jestli náhodou. Já mám pocit, že to je ten vrak, který jsem nedolutila. Že tady byl ten diamant. Nádych. Kolik je k čestek? Dvě nebo tři, že? Paper. Papír. Jo, aha, ne, s kontrolem. OK, berem všechno. Ještě tady musí být někde jedna bedna, teda v tom případě. OK, těmhle s těm bednám to vždycky trvá. Ale dostali jsme mapičku k pokladíčku. Což znamená, že si tady vyhopneme. Jaký byl tvůj největší dono? Hele, já to říkám každou chvíli. Ježíš, to byla prázdná mapa, ne mapa k pokladu. Tady nebyla mapa k pokladu. OK. Buď to jsem ji už vybrala. A nebo to prostě nebyla. My potřebujeme na
tímhle směrem. No nic, pokud najdeme nějaký další vrak, jako například tento, tak se podívám, jestli tady nebude. Zkus znovu otevřít, hele, vzhledem k tomu, že vím, že když bude tady bedna. A nebo tady bedna, tak ta mapa k pokladu bude stejně stejná, jako už byla tam. Empty map. Proč jsou tu empty mapy? Vidličník. Já ho slyšela, ale nevidím ho, tamhle je. Žádný takový, kamaráde. Ale vidli nedal. Škoda. Tak. Zkus to znovu otevřít. Čekej, tady je čestka. Ono jako to může být vybraný, jo. Ono teoreticky tady někdo mohl být. Třeba já. A může to být vybraný. Tady jako není, tady byla empty mapa. Počka, tady jsem vybrala jednu truhlu. Teoreticky by tu mohla být ještě jedna. Ale nevypadá to popravdě řečeno. Popravdě řečeno, tady to vypadá jenom na jednu bednu. Jo, tady to vypadá fakt jako, že tady víc těch beden není. OK, škoda. Škoda. Tamhle ten jsme vybrali? Jo, ten jsme vybrali. Tak, my potřebujeme tímhle směrem. Možná najdeme ještě něco někde. Ale jako přijde mi to divný, protože bejvají ty mapy v každý. Tak mané, nemusíš to tam dávat. Nebo nemusíš tady být a jak se dává host? Napíšeš lomeno host, nebo lomeno raid, podle toho, co chceš dát. Tady taky není. Hej, to je ale jako mega divný. Tohle už mi přijde divný. Tohle už mi přijde jako reálně fakt divný. Protože loot tu je. Ale není tu, nejsou tu mapy. Proč by se nevygenerovaly mapy? A nebo, to je jako taky možný, ale proč by tady potom nechávalo loot? Jako já jedno Heart of the Sea mám, jo, to... To zas jako v pohodě. Ale tamhle je městečko. Nebo městečko, takový ty podvodní ruiny. Dobře. No, vlastně jeden. OK. Tady vždycky těch map bývá několik. Když se zbavíme tady těch chuligánů. Jakože já jsem někde už vybrala, jo. Já jsem někde nedaleko v květinových farem vybrala mapu. A taky jsem si potom tak přinesla Heart of the Sea. Heart of the Sea se koupit nedá, tot bro. Ježiš, vás tady je, kamarádi. Ještě, že neotravujete ty. Tahle ta škeble se dá koupit. Což bych si ale mohla vzít. Je, yeah, nice.
Taky nenacházíš mapy od pokladů. To by pak ale muselo znamenat, že to je prostě problém s verzí. To jako přijde mi to fakt divný, jo. Reálně prostě to tady zkouknem. Au, nech mě bejt. Je, hele, hlava. Broučko, streamuju. Já nebudu se rady s úkolem. A taťka ti nemůže poradit? Tato je na záchodu. Tak musíš počkat. Tady mapa k pokladu taky není. Reálně mi to přijde fakt jako divný. Au. Jako kdybych se netopila, hochu. Jako kdybych se netopila. Kdo pak nám přišel? Ahoj, Lucí! Dobré odpoledne, Eli a hurikáni z chatu T. Ahoj, Lucko, děkuji za 50 bytíčků. Učitel Lucce, okamžitě napsipte tam nějaký srdíčka. Luci, snažíme se najít, tyjo. A mapu k pokladu a nedaří se mi to. Jakože ty bedny tady určitě nebyly vybraný. Jakože je to reálně fakt jako divný. Empty map, ale ona nemá být empty. Jako tam empty map být nemá, tam má být mapa k pokladu. A jako na 90% tady nikdo nebyl. Jako a přece nejsem taková ťunťa, abych si nepamatovala, že tu ty mapy bejt mají. Neměnili oni něco na tom generování těch map? Zlatá helma, tohle nepotřebujem. Co ťunťo? Ne. Tak jak to, že tady nejsou žádný mapy? Co já? Máš rozbitý světe miner. Ne, právě že ne, jako že ty mapy určitě byly i takhle v těchhle z těch. A zase empty. Hele, to je fakt divný. Jako reálně mi to přijde opravdu divný. A já jsem právě nenašla ani to, ani v lodi. Hej, ale tak to je mega velká geoda. Neříkali, že už se ty geody nebudou spavnovat takhle? Tak.
Vybral to vedry a dával tam prázdný. Hele, to já nevím, to nemůžu jako posoudit, ale přijde mi jako reálně divný, že tam prostě jsou všude prázdné mapy. Tady byl někde creeper, já jsem ho viděla. Tamhle. Tak, pojď. Co říkáš na game? Říká, co s ním? Reálně buďte trošku konkrétní lidi, když se mě ptáte na takovýhle věci, protože nevím, co bych měla říkat na game. Říká. Game řík je fajn. Stačí? Těžko by někdo obětil každý vrak a dal tam prázdnou mapu, to se mně právě taky nezdá, jako jo. Jako jestli je podle tebe v pohodě, je. Je to hodnej kluk. Hej, hovorilo se, že už opravili, aby nebyly odhalené geody v oceánoch, ale já mám podbase, která je na moři jich asi 6. No právě, jako tohle mi taky přišlo zvláštní. Ne, jako... Je to divný. Protože ty mapy by tam měly být. Bo vždycky tam mapy byly. Že tímto směrem? Ne. Tímto a tímto. Tak. OK, vracíme se domů. Co to tamhle blik svítí, to jo? Hej, vidíte to světýlko? Tak bludička. To je... A přitom tady jako reálně nic není, ne? Reálně tu nic není. Ale svítí to jak světlušky. Možná chyba serveru. Ale já už jsem jednu mapu právě jako vybrala a někde právě u svojí basky. Takže ne u svojí basky, u svojího právě toho. Monumentu. Nebo tam u toho jako. Víte, co myslím? Tam jak mám farmu na kytky, no. Já si teď užívám poslední streamy tady, kde možná tuhle sobotu nebo příští odjíždím do zahraničí. Wow, Luci, děkuju za dalších 100 bytíků. Kam pak jedeš? Doufám, že na dovolenou hodit nožky hore. S tými mapami nebo kde dávám, byla nějaká chyba a generovali se empty mapy namísto... Týmy s pokladom, možná je to aj na miny. No asi jo, protože já jsem tam našla empty mapy. Každopádně, my jsme se úspěšně vrátili, jinak nového tady je, že stojí obě dvě už sochy. Jedna teda ještě nemá ta... Nene právě na 2 roky pracovat wow. Do Saudské Arábie. Aha, Luci, ty jo, tak to držím palečky a ti to vyjde. Doufám, že ti za to taky nabídli nějaký pěkný parašulky. Co je? Jsem se chtěl kouknout na sochy. Tady je máš. Hezký. Tak jo, vyfič. Ahoj, jednorušku si nej. Děkuju, Hugoši, děkuju. A no, hele, já to zkusím probrat s tronem, protože mně to přijde fakt jako divný, že by se generovala prázdná mapa. Prázdný mapy tam nikdy nebyly, vždycky tam byla mapa s pokladem. Čete, já doběhnu dolů a skočím se na záchod. A pak budeme pokračovat. Jak, Lucinko, spoustu srdíček pro tebe a děkuju moc za těch 100 bytíků. Doufám, že fakt jako za to budeš mít pěkný penízky. A myslím si, že hlavně to pro tebe bude určitě zajímavá zkušenost. Budeš pracovat jako
Já vím, že seš doktorka nebo zdravotní sestřička, tak by mě zajímalo, jako, co budeš dělat, jestli jako v oboru, že tam pojedeš třeba s nějakýma jako lékařema bez hranic nebo tak, nebo jestli tam máš vysloveně jakoby kontrakt nějaký, to by mě zajímalo reálně. Máme 61 hub a našli jsme jeden diamant. Oh yay! Tak, četa, já si teďka odskočím si na záchod a až přijdu, tak se pustíme. Děkuju, Hugoši, děkuju. Až přijdu, tak se pustíme do postavení, tam, kde už máme hotový ten sokol. Postavíme tam normálně zdi dolů. Já doufám, že se tam budu moct i dívat na vás. Tam bude záležet, jak je tam časový posun, ty jo, Lucí. Fakt jo. To bude záležet, ale já si myslím, že jako normálně, když tam budeš mít internet, tak jako nebude asi problém. Kontrakt do nemocnice. Aha, tak to je jako určitě jako sestřička. Minimálně fakt jako zajímavá zkušenost. A já jsem za chviličku tady. Jsem zpátky, čete? OK, fravare. Měj se krásně, děkuji za návštěvu. Tak, vzhledem k tomu, že houby jsou mokrý, tak je asi nejdřív půjdeme usušit. Skočíme si do néderu. Hele, to se všechno časem změní. Neboj, Hugouši, neboj.
Já mezi náma třeba strašně nerada poslouchám svůj hlas. Chceš hosta? Hele, mně to je fuk, to záleží čistě na tobě. To záleží čistě na tobě. Tak, já potom napíšu mezi náma Tronovi, není tady, není. Já se zeptám ostatních. A podmořských vesničkách v poslední době našli mapu k pokladu. Co je zajímavé, nejsou. Hele, ono je ti 13, jako nemůžeš očekávat, že tam budeš sníst jako dospělej chlap. To máš ještě spoustu času na to, aby se to změnilo. Jinak já si jako myslím reálně, že nebude potřeba vůbec nějak ty houby potom sušit víckrát, protože ono zase úplně tolik tam toho nebude, té vody. No, na druhou stranu jako může tam být... Může tam být potom nějaká ta... Aha, to je zajímavý. Jakože by to změnili nějakým způsobem, že se teďka vlastně, když vybereš jednu... Prosím, to podpis. A musím teď hned? Ne, prosím. Jestli jako, když vyberete prostě mapu, tak všechny ostatní už potom budou empty? Hej, čete, půjdeme to ověřit. Půjdeme někam, kde ještě nikdo nejspíš nebyl a půjdeme tam zkusit něco najít. Tak. Takže máme houby. Suchý. Jo, chceme to ověřit, čete. Necháme přípravu na farmu na příště, nebo na pozdějic a půjdeme to ověřit. Protože mě to jako reálně zajímá. OK, já si teda vezmu víc raketek. Zaletíme si někam dál. Tady máme ještě, budou nám stačit 300 raketek. Tak. Ahoj, Dejvek, jsi v Bulharsku. Užívej, dovča. Jinak krásné odpoledne i tobě. Ale já se rychle podívám na mapu. Ahoj, Miro. Já se rychle podívám na mapu. A zkusíme to někde ověřit. OK. Ale zkusíme letět... Kam zkusíme letět? Zkusíme letět někam na sever třeba. Kdo nám toto cinká? Jasně, máme aspoň větší šanci vidět, že Eli někam to napálí a uvidíme fail než při stavění farmy. Ale ty potvůrko, děkuji za 100 bytíků. A já si ho užívám každý týden. Ermate, vítej. Krásný je ten progres obrázku Precitrona. Děkuji, Miro, budu se na to muset zase podívat. Každopádně my teda vyrazíme někam. Tady budou mapy nejspíš vybrakovaný. Takže vyrazíme někam na sever. Ahoj, Michale, kaskunkvo, čau. Vyrazíme tady někam na sever, do dálky. A zkusíme se podívat v místech, kde třeba ještě nikdo nebyl, třeba na nějakých souřadnicích minus 5000 nebo tak něco. Zkusíme se podívat, jestli skutečně tam někde najdeme normálně klasickou mapu k pokladu, protože mně to přijde divný.
Je fakt, že já jsem vlastně nedaleko té své kytičkové farmy jeden poklad vybrala. Jsi strašně hodná a milá, mohu poslat donate, pokud ti ty penízky nebudou chybět. Mně tím uděláš samozřejmě radost, ale fakt zvlášť, jestli ti ty penízky nebudou chybět. A jinak donate je dole, nebo odkaz na donate je dole pod streamem. A nebo myslím, že když napíšeš vykřičník donate, tak by ti to mělo poslat odkaz. Každopádně my jsme minus 2000, tak zkusíme tak minus 5000. Fakt by mě to zajímalo, jestli to je prostě nějaká ta, protože vím, že dřív prostě byly, naspavnovaly se mapy klasický do toho. Podle diskuzí je to prý obecný problém, ty treasure mapy jsou vzácnější, ale stále jdou najít, prý jsou někde empty a někde treasure. Aha. Takže je to nějaká feature, kterou udělali jako znova, jo? Nevím, hele, myslím si, že jsme na minus 3000, tak tady je nějaký moře. Tady by už mohlo být relativně menší pravděpodobnost, že to bude vyloupený. Zkusíme najít vrak nebo vesničku, hele, vesnička. Vesničku a zkusíme teda... Jestli najdeme mapu. No já právě vím, že ty treasure mapy byly skoro všude. Ale jo, bude treasure map, tak jsme našli mapu. Tak je to asi opravdu jenom, že už je udělali vzácnější ty mapy. Potřebujeme jeho západ. Takže tudy. Jo, Jakuben, takhle, tady jde o to, že já když jsem byla vyloupit ten na západ. Já když jsem byla vyloupit dneska chrám, tak jsem si říkala, že je fajn, máme tam nějaký, tady někde. Máme tam nějaký podvodní ty, vraky a td. Tak jsem si říkala, že to, že najdu prostě, že se tam podívám, že jo, že Heart of the Sea se hodí vždycky. A podívám se tam a zjistím, jestli tam někde, a našla jsem jenom prázdný mapy. Jenom prázdný mapy. A? Jako srsli. Tak tohle je zrada. Tohle je normálně, regulérně zrada. To jako co? Prostě někdo jenomže, víte, co je nejhorší, čete? Že já nemůžu ani nadávat, že to udělal někdo jiný. Protože dost často tohle dělám já. Reálně jsem to mohla udělat já. Jenomže to by pak znamenalo, že tohle to... Sice to nikam Ellie nikam nenapálila, ale fail jsme viděli. D. I ty škodolivá potvůrko, Lucko. Děkuji za 100 bytíků. Díky, čete srdíčka pro Lucku. Děkuji moc. Tak tohle to bylo. Čestka k pokladu je vždy na suřadkách 9x9 čanků. Jako 9 čanků tady od toho. A všechny mapy, které bych našla, jsou tady k tomu pokladu, jo? Tohle to ale bylo ošklivý a zákeřný. Kdo to tady udělal? Ellie? Ona je fakt jako reálně nejhorší, že jsem to mohla být já. Reálně je to jako i dost pravděpodobný, protože já tyhle ty zrady dělám. Ne, napálila jsem nejspíš sama sebe.
Ale to znamená, že tady vlastně... Filipe, čauky, hele, už to jde dneska. Přestali vrtat, tak jsem docela jakože OK. I když hlava ještě trošku pobolívá, protože přece jenom jako byl to hluk víc jak hodinu. Takže... Tak. Takže 9x9 čanků tady od toho. A ty mapy nebudou další. Což teoreticky znamená, že když poletíme 10 čanků, což je 160 bloků, takže když poletíme na nějakých... Harumíku! Cilí link ahoj, PINKEL1MURLOC. Harumíku, děkuji za krásné 3 měsíce, díky moc a čete, pošlete tam Harumíkovi srdíčka, koukám, že to tam huláká, že je blízko s chemtrain. Hele, jsme na 3500, tady je nějaký moře, jo. To znamená, že pokud bychom tady našli nějaký vrak, tak, aha, to vypadá jako, tady je moře. Je to moře? Je to moře? Nebo je to jenom velká louže? Luci, ty blázne! Neblbni! 1000 bitů? Luci! A, ty seš blázínek, děkuju! Děkuju moc! A koukám, že někdo jiný ještě by musel. Ono to bohužel nebere jenom takhle od dvou lidí. Taky možnost? Každopádně, Lucko, děkuju, a čete, tohle to si zaslouží úplně mega, mega moc srdíček pro Lucku. A já myslela, že rozjedu hype train, no ono, já nevím totiž, jak ono to tam funguje. Tam by měly být 3 různý nebo od 3 lidí. Ale úplně dobře tomu nerozumím. Bude tady už konečně něco jako moře a nějaký vrak? Tady teda někdo byl. Má to, ahoj. A kolečkem myši. A nebo shiftem. A co je tohle? Tady někdo něco stavěl. Wow. To je asi nějaká farma něčí. Není to Javinkova farma? Ale tady to už vypadá konečně trošku jako oceán. Leď na druhou stranu. Na druhou stranu kam? Jakože doprava, doleva. Tam je větší moře. Ale tady je nevyloupený portál. Nevyloupený portál. Znamená, že tu bude čestka. Se zlatem, ale ne se zlatýma jablíčkama. Já bych strašně chtěla jednou najít enchantovaný zlatý jabko. Já jsem reálně nikdy enchantovaný jabko nenašla. Vlevo. OK. Čeknem. Jakože tady někde? Tady někde, tady? Jakože moc velký nevypadá. Trochu vpravo. Jako někde tady za tou pouští? OK. Ale tady je možná ta mesa, ve který jsme byli na zlato. Čau, Trospy. Vítej, vítej. Druhou souřadku 5000. OK, tady to asi není načtený ještě.
úplně, jak to tak vypadá, tak se nám to pěkně teprv načítá. Tak uvidíme, uvidíme. Víc vpravo, no já nevím, kolikátka byla ta první souřadnice. Jo, počkej. A se mi snižuje. Jako mě jde o to najít jeden vrak, nebo prostě jednu tu. Ale tady to vypadá, že by mohlo být něco mořsky vypadajícího. No, letím jako vždycky úplně mimo, ale... Já nepotřebuji, že jo, konkrétní souřadnice. Já potřebuji vrak nebo podvodní městečko. Vrak nebo podvodní městečko. A tady zrovna jak na schvál nic není. Jakože reálně nic. Je tohle podvodní budovička? Jo, je. OK, tak tady něco máme, tak se podíváme. Buried treasure map. OK, takže se jdeme podívat. Tak jo, nacházej se. A potřebujeme tam. Klipy, jak tu nic nebude, jo? Jo, mám obavu, že tady nic nebude, že tady to bude vyloupený. Tak, zase na druhou stranu, kdyby to bylo vyloupený. Já to jenom nejdřív takhle obepluju, jo? Hashtag obeplout. Tady to ukazuje, že to bude tady někde. Tady někde. No, jestli jsem tady byla já, tak to bude zase stejná zrada jako posledně. To znamená, že to bude vybraný ten poklad. A bude tady jenom prázdná bedna. No, jako... Bude to asi složitý. Ono je teďka ještě otázka, kdy ta změna, že... se generují ty prázdné mapy, přišla. Protože... A reálně tohle to může být vygenerovaný ještě před tou změnou, že jo? Jo, tady nemusí vlastně nic být, protože jednak to může být vybraný a jednak teda může být to vygenerovaný před tou změnou. Já bych musela asi najít nějaký konkrétní místo. To vypadá, že by to mělo být až tady někde. Jakože teďka jsem na tom křížku. Ale. Tak tahle vybraná nebyla. Nice. Tak, já si teda tady položím svou ender bedničku. Vezmu si tam nějaký prázdný šelkřík. Naházím tam pokládky, co jsme našli. Raketky si nechám, ale pokládky tady nenechám. Pokládky se to nenechají. Jakože byl by to dobrý poděl. Byl by to dobrý poděl, kdyby tady byla další vlastně vybraná ta, že jo. Další vybraný poklad.
Minus 3400, 3000, tam mám letět, Lily? Tam mám letět, mám správný grumpáč, mám. Minus 3400, minus 3000, tak na minus 3000 jsme. A zkusíme teda, ale jako je to poslední, jo, minus 3400, já chci začít aspoň pracovat na té přípravě na ty farmy, abychom je mohli v pátek když tak postavit. Minus 3400. OK. Ono to není jako zrovna daleko, tady je třeba vrak. Ale ten vypadá vybraně. Ten vypadá, že už tu někdo byl a vyloupil ho, nebo ne? Může být takhle zasypaným vraku? Může. Chtěla jsem se zeptat, jestli může být takhle zasypaným vraku bedna. A je teďka ještě otázka, jestli to byla ta správná bedna. Kudy já jsem sem sakra přišla? Ale tady. Tady je taky treasure mapa. OK. Tak se na to podíváme. A... Počkat, jako ta mapa mi říká, že ten poklad je hned tady? Ještě jedna... No, ona být nemusí, ale tak jako můžeme kouknout. Počkat... Ta by měla být tady v té části, v té úplně zadní. Bude zase někde schovaná pod pískem. Myslíš, že je na Majdru někdo, kdo by to schválně zastavil? Ano, vím minimálně o jednom člověku, který by to udělal. Aha, ona je tady zakopaná. Nice. Například já. Například já, každopádně tahle mapa mi říká, že ten poklad... Je přímo někde tady. Jakože tohle vidím prvně, že by byla mapa k pokladu těsně vedle lodi. No to jako já nevím, jestli jsem úplně přesně na středu. Ono to jako těžko zjistíš. To já vím. Ale mě hlavně zarazilo, že se tam prostě vygenerovaly jako prázdné mapy. Tady už kopu hrozně daleko. Eli, stop, nepotřebuješ kopat tak daleko. Jako přibližně střed je tady někde. Tady někde by měl být ten střed, takže to znamená, že tady někde by měl být poklad. A, máme ho. Tak schválně, je vylutěnej nebo není? To už bylo předtím, Lily, že byly ty. Ahoj, znáš Brawl Stars? Ale vím, že to existuje, to je tak všechno, co o tom vím. Enchant jabko? Není. Ale dva diamantíky, nice. Vybereme, tohle ji můžeme nechat. Necháme ji odhalenou, protože to...
Tak jako určitě potěší, každopádně tohle je druhý Heart of the Sea, který jsme aktuálně našli, takže už máme dohromady tři. Což tak nějak znamená, že to, že máme splněno. Že kdybychom třeba chtěli a potřebovali, takže můžeme teďka si na to stavění pod tou vodou, nebo těch. Dobře, díky za odpověď, budeš ve videu. A myslíš si, že jako mě to nějak to tankuje? Já jsem se tím nikdy netajila. Tak jo, vracíme se domů a jdeme něco stavět. Jdeme makat klasicky. A Marku, vyloupili jsme chrám. A teďka se vracíme domů a půjdeme se pustit do přípravy na farmu na dýně a na melouny. Vlevo portál, kde? Nic nevidím. Jo, tady, už to vidím. Už to vidím. A tenhle vypadá vyloupeně. A nebo chudě. Vyloupeně. OK. Ježíš, tady je pidi kytičkovej biom. Oh, to je cute. Dobře. Tady to třeba vypadá taky na to. Za pokus nic nedá. Hele, čím blíž budeme ke spawnu, tím pravděpodobnější je, že to bude vyčorovaný. Tady ten třeba teda nebyl, jo? Tak už je. Ale žádný zlatý jablíčko pro Ellie. Oh, Ellie bude plakat. Ellie chce enchantovaný jablíčko. Hej! Poleď. Tak. Tímto směrem. Tady už je něčí portál. Tady už je něčí portál zapálený. Předpokládám, že teďka už jsme někde v místech, která tak nějak už budou víceméně prozkoumaná. Ale tak jakože... Ne, tak já bych chtěla najít někdy zlatý jabko. Já jsem ještě nikdy žádný enchantovaný nenašla. Už jsem šumutná. Minecraft nemá Ellie rád, protože jí nechce dát enchantovaný jablíčko. Končo. Nebafnu. Co to je? Hej, tak tohle je cool. Vidíte to? Jakože... Cože, tady je prostě rozbitej Minecraft. Tady je reálně rozbitej Minecraft. Tak, potřebujeme na minus 515, 380. Jo, konduite můžeš dýchat pod vodou, přesně tak. A tady už to loupit nebudem. Už jsme vyloupili dost. Tak. A my se teďka otočíme a tímhle směrem bychom měli dorazit rovnou domů. Rovnou do Prahy, do Podolí, do lékárny. No dobře, dál už nebudeme pokračovat, ale chápete mě. Ještě to máme teda pěknou cestu. To je užitečný, určitě. Potřebuješ na to teda pár bloků z toho, z Ocean Monumentu, ale to asi není jako úplně problém, já tam nějaký mám. A... Dneska jsme si návštěvu nedohodli, tak mi se přejezdí. Do Podolí, do lékárny, ne?
Jo, je to na určitou vzdálenost, ale rozhodně se to hodí, když třeba potřebuješ stavět právě pod vodou. Funguje to de facto jako podvodní beacon. Tak. Tady si myslím, že už jsme u Bigeho. Jop, tohle myslím si, že je Bigeho base. A tady zatím už bychom měli dorazit pomaličku tamhle domů. Oh yeah. Jinak s Moonem jsem se včera domluvila, že mu nebude vadit, když tady někde mezi mnou a jím. Projdeš nejíž přímo portálem, to je fuk. Že tady někde mezi mnou a jím, tady někde v těchhle z těch místech, bude potom loď. Jo, ono když člověk doletí tak jakože třeba sem, tak už je krásně vidět jak Moonův maják, tak moje sochy. Takže tady někde v těchhle z těch místech potom budeme stavět loď. A já se podívám, jestli tady mám... Přistaň prosím. Trošku se nám to laguje, ale není to internetem. Je to asi minerem. Tady máme nějakých pár staků stounů, ale nemoc. Takže já si určitě pro kámen dojedu. Doletím si pro něj a dojdu si pro pití, čete. Skočím si pro pití, jo. A Miro, hele, nechám ji zezelenat a uvidím, jak to bude vypadat, a když tak to osekám. Ono je dobrý, že tu měď, že můžete vlastně sekerkou je po jednotlivý vrstvě sundávat tu zelenou věc z nich. Sotva přijdu, až říkáš, kde bydlím. To se omluvuju. Potřebuješ na to tyhle ty prismaríny. Pojdem si postavit teda podvodní beacon. Já tady vyházím. Tohle si nechám. Jediná otázka je... Mám já dost škeblí? Mám já na to dost těchhle z těch škebliček? Protože já tuším, že potřebuju 4. Já jsem to nechala někde v bedně? Jo, tady. Na to se budeme muset ještě podívat. Já si fakt nejsem jistá, jestli tyhle z ty škebličky... Mám 3. Jestli tady někde jednu najdu. Nějaký dropy jsou tady. Ale já mám pocit, že jsem nějaký... Žádný neto neuklízela. Tady ne. Tak nemáme. Jeden nám chybí. Sekerou. Sekerou se tím dá zbavit. Do toho se nedostanu. OK, tak já to tady nechám, když náhodou najdem nějakýho chuligána. A nějakýho chuligána toho, utopence s tou škebličkou, tak to sebereme a... Případně to. I když mě ve středu celkem naštvali, jak se na podolský vodárně srazily ty tramvaje a řešilo se to hodinu, přišel jsem pozdě do práce. To není hezké. To chápu, že tě naštvalo. Tak, já si vezmu tady hromadu šutru, ale počkám tady, prosím vás, protože tam to není úplně bezpečný ještě. Ne, nekončím, jdu si jenom pro sklenici vody, za chvilku jsem tu.
jsem tu. Ne, ne, ještě tak půl hodinku tomu dáme. Já jsem dneska teda začala o chviličku později. Ale z důvodu toho, že nám tady vrtali v baráku. A nebylo slyšet. Pepe, ahoj. Jinak děkuju za všechny ty followíky, díky moc. Pokud nestíháte chodit na streamy a nevyhovujou vám záznamy tady na Twitchi, tak záznamy z Mineru máte i na YouTube. Takže se můžete kouknout. No a my se pustíme tady do toho. Tady do toho. Tak, pak to i nějak budeme jako designovat, ale... Teďka by se mi fakt hodila ta mušle, protože bych si tady někde udělala ten nesmysl na dechání pod vodou. To by se hodilo. Jakože reálně by se hodil. A to je prosím tě z Cimrmana, domů do Prahy, do Podolí, do lékárny. To je Jára Cimrman, dobytí severního pólu, Čechem Karlem Němcem. Proto mě to napadlo. Tak, pokusíme se neutopit samozřejmě. A pokud bychom potom našli někde nějakého chuligána zomboně utopeného, tak bychom určitě využili služeb toho, že by nám mohl přinést nějakou škebličku. Z Cimrmana je takových věcí, kdo si má vše pamatovat. Tak aspoň to teďka už víš, že tohle je z Cimrmana z dobytí severního pólu. A já mám Cimrmana ráda, já si z Cimrmanů pamatuju toho hodně. Tak. Tady to teď zrušíme, protože tohle nebude potřeba. Nice. Au! Nazdar chuligány. Co ty, ty seš taky chuligán. Nepřines mi škebličku. Nepřinesli mi škebličku, budu si stěžovat. Já jsem chtěla škebličku. Tak, tady to pak samozřejmě budu muset zrušit, teďka to asi rušit úplně nebudu. Myslím si, že teďka to je relativně mimo. Mimo potřeby, které potřebujeme. Ano, Eli a její češtin. Jo, to zrovna třeba tohle z toho vím. Ale je fakt, že jako z těch Cimrmanů já ty hlášky většinou znám. Jo, že si jich pamatuju hodně, protože Cimrmany mám hodně oblíbený. A když máte něco oblíbenýho... Ježíš, konference, jo. O čem jste konferencovali? OK, potřebujeme nějaký kyslíček, děkuji. Kyslíček. Parádička. Tak. Můj muž vždycky takhle nadává na pondělky, protože pondělí to mají samou poradu. A samozřejmě to hrozně bere čas. A je. OK, já když vidím, jak to tam teďka běží, tak se omlouvám, bude to tady chvíli cinkat, pokud někdo jste dal follow, tak vítejte, pokud tam zaznělo cokoliv jiného než follow, tak taky děkuju moc. Každopádně ty follower alerty teďka musím vypnout, protože tu máme bota a to není dobrý. To není dobrý. Určitě ne. Nevím, kolik tam toho naskákalo. Já nadávám na celou aktuální situaci, už mě nebaví pořád v práci ty konference a řešit, co se děje. A proč já musím dělat pro státní bezpečnost? Jaj, tak ty to máš
ještě koukám náročnější než my všichni ostatní, přesně tak. Přesně tak, Rio. A to byl jako fakt dlouho relativně klid. A teďka se to zase začalo nějakým způsobem takhle jako objevovat. Mě to samozřejmě vadí, protože jednak si myslím, že to není fér vůči těm lidem, kteří sem opravdu chodí, dali ten follow, protože chtějí vědět, kdy streamuju, chtějí mě sledovat, i když třeba nemůžou chodit tak často. Já se jako snažím fakt nic neřešit, protože upřímně taky se to řeší, že jo, musela jsem vysvětlit tu situaci dětem doma, musím vlastně se vždycky poprat s tím, že prostě někdo někde něco řekl a děti to chtějí vysvětlovat a td. Takže taky jako navíc samozřejmě i do těch nebezpečných zón, tak tam taky částečně děkuju Hugouši. Tak tam taky částečně fungujeme, takže je to i pro nás jako bez té práce složitý teďka. Jo, zrovna dneska jsme řešili něco z té zóny, takže taky to není pro nás jednoduchý. Takže se snažím se ty streamy tady udělat takový jako vysloveně pohodový chill místo, kde se to nějak řešit nebude, a nebo minimálně. Abyste měli kam utíct před tou smrští těch informací a čistě se jenom bavit a povídat a tady. No hele, já ti to řeknu asi takhle, Rio. Já jsem si toho všimla, protože najednou prostě feed se rozjel rychlostí blesku. Prostě to naskákalo všechno najednou a ten feed prostě najednou úplně jakože se zbláznil. Takže je to takový, já to nemám ráda, rozhodně to nepomáhá, rozhodně to streamerům nepomáhá. A akorát většinu streamerů, který znám, to tak akorát jakože naštve. Jo, jako reálně, jako proč to někdo dělá? To nemá, jako není z toho žádný užitek a ani de facto jako, já nevím, jestli by se tím dal jako schodit stream. Každý streamer, který to uvidí, tak to okamžitě jako stopne ty alerty. Akorát to otravuje jeho i diváky. A můžeš to do dříku povolit, jestli to můžu přečíst. Tak, dobrý. Jednu zeď máme hotovou. Nice. A jo, vydrž. I tak já vyplavu a povolím to. Tak. Nic neví a furt spekuluju a to mě deptá nejvíc, obzvláště když nemůžeš říct... Nic říct jinak, bych porušil smlouvu a soudil by mě za velezradu státu. A... Hele, tak to já naštěstí si můžu říkat, co chci. Ale... Jako řešit to nechci, protože je to nepříjemný. Stát se to nemělo, na tom se asi můžeme všichni shodnout, protože... To není nic jako špatně. Jo, takhle, ty jsi zase zpátky v posteli a válíš se. Tbro, ty mě štveš. Ty mě normálně, reálně štveš, Tbro. Musíme si někde udělat přístup. Elk, vítej. Jak se máš, jak se ti daří? Tak jo. Já chci toho chuligána jednoho s tou smušlí.
Nemůže mi Minecraft dát jednoho utopence ze škeblí. A Hugouši, hele, ono to není vůbec sranda. Jakože reálně myslím si, že ty firmy, které vlastně poskytují merch nebo vyrábějí merch těm youtuberům a streamerům a td. Tak asi taky chtějí, aby to bylo nějakým způsobem výdělečný. To znamená, aby se to kupovalo, že jo, protože oni, aby měli lepší ceny, tak toho budou vyrábět docela hodně. A to asi já jako ještě nesplňuju, nebo na to ještě nemám, na to jsem moc malá. A co pak tam někdo provojet? Tak, na to jsem příliš malá. A samozřejmě potom jakoby řešit to přes nějakou objednávku můžu, samozřejmě. Jo, můžu to řešit. Já bych si na tom ani nic nebrala, ale organizace toho taky není úplně jednoduchá. Jo, takhle. Takže možná někdy, až to bude jako trošičku aktuálnější, že třeba opravdu tady bude dost lidí a bude to prostě i finančně trošku jinak, než jsem na tom teďka, tak je možný, že ten merch bude, je to i dost pravděpodobný, ale jinak zatím bohužel ne, no. Jo, jako mně jde hlavně o to, že prostě ta organizace toho, abych to udělala jako předobjednávku a td. A není jednoduchá a druhá věc je, že bych musela najít firmu, která to bude schopná udělat tak, aby se to posílalo přímo přes ně, abych to neposílala já. No hele, takhle, jako já už jsem něco posílala se moderátorům a nechávala jsem vyrábět trička, ale právě to bylo tak, že jsem to posílala jakoby já ze svý adresy a ze svý tý. Jo, takže tohle už jsem dělala, ale pokud by ta firma byla schopná to udělat, já mám i jako návrh na ty trička, jo, to zase jako v pohodě, to je... Tohle co už mám. Hele, já to určitě bych nedělala přes Real Geek. Jo, druhá věc je, že třeba já sama nejsem úplně standardní velikost a do SK nebo do MK velikosti se nevejdu. A jakože k čemu by byl merch, který bych nemohla nosit sama. Jako sama to nevyrobím, že jo? Já jako určitě nemám doma prostě materiál na sítotisk. Jo. Hele, Rio, ty ceny jsou naprosto jako reální. Ale já nevím, jaký má Real Geek třeba kvalitu. Já když jsem nechávala dělat vlastně ty trička pro ty moderátory svoje, tak jsem to objednávala tak, aby byly vlastně kvalitní, z kvalitního materiálu a jako byla jsem spokojená. Ale ta cena taky nebyla jako úplně nejmenší. Jo. Takže zrovna jako Real Geek nemá ty ceny nějak extra nadsazený. To ti můžu říct, že ty ceny tam jako nejsou fakt nějak jako extra vysoký. Fiu, máš mošličku? Nemáš. Vyfič. Jestli nemáš škebly, tak sem nechoď. Já chci škebly. Takhle, já jsem z Real Geeku objednávala akorát sácoře, mikinu. Ale taky jako... Ta kvalita není úplně... To, co bych si třeba já představovala,
a pro sebe, pro svůj vlastní merch. Jo, jednak já mám ráda třeba udržitelný záležitosti, nějakou ekologii, takže bych třeba preferovala biobavlnu a podobně. A to je zase bohužel potom ta cena jako opravdu někde jinde, no. Právě. Jako, hele, já když to vezmu, tak já jsem třeba, když byly děti malí, protože já jsem takový člověk, který se jako rychle nadchne pro nějakou novou věc, pro nějaký vyrábění a podobně. A já jsem, vlastně mám šicí stroj. A objednala jsem si, jo, hele, už můžeme pustit alerty. A jinak pokud teďka někdo jste dal follow, já vás tady samozřejmě vítám. Jsem strašně ráda, že jste tu. Nicméně měli jsme tu raidík botů, takže to bylo vyplutý. Jaký problémek mám, Lily? Potřebuji 8 škeblí? Na jeden je potřeba až 8 těch škeblí? Tak musí připlavat víc chuligánů, no. Hele, follow kde? Hugouši, tady jako ty followy de facto nic neznamenají. A subu máme stabilně někde kolem 60, někdy se to vyhoupne jako vysoko, někdy to je menší, ale jo, na Twitchi máme nějakých 30 tisíc, něco přes 30. Ale reálně, kolik z těch lidí sem opravdu chodí. Jo, v pátek tady bylo třeba kolem 200 lidí. Dneska se to drží kolem 70. Po každý je to jinak. Po každý... Jo, ale když to vezmu v průměru, tak chodí třeba kolem 100 lidí. Jo. A reálně, kolik z těch lidí si koupí to tričko nebo něco. To já vím, jenomže to by nějaký musel přijít. A ještě navíc by to musel prodávat. A já mám 3. Že to ještě nějakou chvíli asi ne to. Ještě nějakou chvíli asi mít konduit nebudem. Neumírej, Tuňťo. Jasně, Ani, vítej, každopádně. Jo, takže je to i o tom, jo, druhá věc, první je teda, že když si člověk zakládá na kvalitě, tak ta cena nebude nízká. Jo, tak ta cena nebude nízká. Já když jsem objednávala ty trička pro moderátory, tak jsem se dostala na nějakých třeba 350 korun výrobní cena. Jo, 350 korun pro mě byla cena, nebo 380, já nevím přesně teďka kolik. Jo. A teď jako možná by se dala ta cena trošku snížit, kdyby to bylo ve větším množství, to určitě. Ale zase jo, kolik bych toho musela vyrobit, abych měla třeba tu cenu o 50 korun nižší. Jo, další věc, něco stojí potom poštovný, něco samozřejmě stojí i balení a já mám strašně ráda, když to je jako hezky zabalený. A to Dbřík vám potvrdí, že jsem si s tím jako fakt vyhrála i s tím balením. Jo, když jsem to posílala. A no, to je jomi další jakoby věc, jo. Trička potřebuješ víc velikostí. Real Geek těch velikostí nemá jako moc. Jo, co si budem povídat, já třeba z Real Geeku sama pro sebe bych si tričko koupit nemohla, protože bych se do něj prostě nevešla. A asi není, hele, Ani. Asi není, ale já jsem si prostě vyhrála, jo. Já jsem vzala to tričko, poskládala jsem ho, zabalila jsem ho do růžového hedvábného papíru, nalepila samolepku, napsala jsem pro koho je. Takže jako fakt jsem se s tím vyhrála, no ale to taky není jako zadarmo, že jo.
něco ty věci stály, i když to třeba nebylo moc. Ale prostě to je 10 korun sem, 10 korun tamhle a nakonec zjistíte, že to prostě není tak málo. Jo, plus potom samozřejmě poštovný je prostě drahý. Ale reálně jsem dával vaka, abych to nepořezal. Jo, a ještě to přijde jako řekne, fakt jsem si s tím vyhrála, aby to vypadalo i hezky. To je věc, která třeba taky bere jako čas. Poštovní mají ještě často samostatně, no. To jako jo. Jo, plus ještě je tam nějaká provize pro Real Geek, provize pro toho... pro toho youtubera slash streamera. Jo, kdybych to měla dělat já sama, tak asi by se to... A asi bych musela teda rozšířit živnosták. Protože to už by se asi nevlezlo. Ale tak jako to by nebyl problém. To jako ten nejmenší problém reálně. Rozšířit živnosták. Jo. Ale je to potom hodně, hodně práce. Takže ono to není to sranda, no. A Hugouši, hele, já na videa nemám prostor. Já na videa nemám zatím prostor. Já pořád sedím v obýváku v našem bytě a nemám vlastní pracovnu, ve který bych se mohla zavřít, abych měla klid. A... Takže je to takový... Ne úplně ideální, no. Jo. Další věc je, že tím, že chodím do práce, děti do školy, tak toho času zase není tolik, kolik by bylo potřeba. Ono, aby člověk udělal jako pěkný video, tak to... Nemůžete si to představovat, že je to tak, že si prostě sednete k počítači a na 20-minutový video máte prostě za 20 minut hotovo a dáte to upload. Jo. Je to prostě třeba 2, 3, 4 hodiny práce navíc ještě k tomu, abyste dali 20 minut video. Jo, takže zatím určitě ne. Chci... Jakože bylo by to pěkný. Ahoj, dečko. Bylo by to pěkný, ale... Myslím si, že to fakt jako v tuhle tu chvíli není na pořadu dne. A ještě nějakou chvíli nebude. Druhá věc je, že... De facto se vám to nevyplatí. Jo. Myslím si, že i Javo říkal, že prostě natáčení těch videí a na to, kolik vlastně potom je těch peněz z toho, tak je to relativně o ničem. Jo, že to není práce, kterou by se člověk uživil. Jo, já ty streamy taky nemám, jakoby, aby mě to živilo. Jo. Streamy mám proto, protože mě to baví, protože si myslím, že i vás zajímá, co se tady děje, jak stavím, co stavím. Teda aspoň v to doufám. Budem si muset někde udělat cestu dovnitř. A vysušit to potom. Tak. Ups, padáme. A co stavíš, to víme, čet do latě. Jasně, Ani. To, jako, jsem moc ráda, jo. Ono, jsou věci, které třeba nejsou až tak zábavné, protože... To třeba nejde tak rychle, jak by si člověk představoval. Jo, že to nějakou chvíli trvá, některé ty věci trvají ty přípravy a podobně. A druhá věc je, že ve chvíli, kdybych to přestala brát jako zábavu a stala by se z toho regulérní práce, myslím si, že by se to chtě nechtě odrazilo. Jo, myslím si, že by se to chtě nechtě odrazilo... Protože potom samozřejmě už musíte přemýšlet o tom, co budete dělat konkrétně.
Jo, musíte přemýšlet o tom, jestli to ty lidi bude bavit, jestli jich bude dost, jestli přijdou, nepřijdou a td. Jo. Takže fakt to není jako žádná sranda, no. A mám OBSko. Klasický OBSko, nemám žádné jako Stream Elements nebo tak, mám OBSko, ale jinak boty a tohle to mám nastavený právě přes Elementa. Já mám taky právě ráda, jako když vidím, že ten youtuber jenom neříká, strašně jsem se připravoval a je právě třeba i někde nějaký jakoby střih toho, jak se připravoval, co konkrétně připravoval, nebo tak. Jo, takže myslím si, že i třeba to, že jsme tu sochu stavili přes Lightmatiku a i jsem vám ji vlastně ukazovala ten progres na tom kreativu, takže sice jako někdo může brát tyhle ty módy jako trošičku takovej podvůdek nebo prostě trošku jako cheat. Já to neberu, protože tu sochu jsem stejně postavila. Jo, tu sochu jsem stejně postavila od začátku do konce. Akorát je to pro mě jednodušší, než si to překreslit na čtverečkovaný papír. Právě, že to pozadí vlastně dokresluje, podle mě teda, jo, nebo jak to vnímám já, to pozadí dokresluje to, co se všechno dělá. Jo, a jinak on to třeba, a teď já nevím, kdo z kluků to říkal, jestli Javo nebo tak, že tím, že jsou vlastně primárně youtubeři, tak jim ani, oni ani nemají třeba doporučený dávat sestřihy ze streamu na hlavní kanál, jo. Protože samozřejmě ten dosah toho streamu, nebo toho sestřihu není zase takovej. Ryomi hlavně pomáhal s tou lightmatikou, nastavování a td. Takže Ryovi patří samozřejmě velký dík za to. Ono mi to dá jenom šablonu, že jo? To jako... no ale víš co, je to o tom. Já o to říkal o záznamech, ale co jsem se ptala jiných, tak to prý tak úplně není. Ono asi hodně záleží na tom, co jakoby děláš primárně. Já vím, že to Javo říkal, no. To píš se, dobrý, všimla jsem si toho, Deko, všimla jsem si toho. A já jsem to ukazovala, ten progres, i několikrát přímo na tom streamu. Že tam byl, ukazovala jsem to rozestavěný, i jsem to dávala na Instagram rozestavěný. Takže jako, myslím si, že pochybnosti o tom, že bych to stavěla, asi nejsou. A já bych se s tím hrozně mordovala, Rio, asi bych to vzdala. Jako, já reálně opravdu nejsem žádný člověk, který by, nebo nejsem člověk, který by se tady v tom nějak jako vyznal. A hrozně se v těch věcech... Mám to nejhnusnější jméno na světě, náhodou, mně se jméno Hugo líbí. Mně se jméno Hugo líbí, Hugo je superméno. Každý má chvíle, kdy nemá rád svoje jméno. Hele, chápu. Tak jako, taky nemůžu tvrdit, že bych úplně všechno, co kdy postavím, vymyslela sama. Dečko, ty jsi ale zlobidlo. Jo, ten strop, co jsme dělali ve věži na Mineru jedničce, vůbec není můj, ten je od Griana. Proč se ti každý směje? Hugo je super jméno. Hele, mně se třeba osobně hrozně líbí jméno Adolf. Mně se líbí jméno Adolf, protože prostě já si to spojuju se svým oblíbeným výtvarníkem, což byl Adolf Born. A prostě to jméno je suprový. A myslíte si, že bych se dneska dovolila pojmenovat své dítě Adolf? Nedovolila, protože prostě lidi jsou zlí a nepřemýšlej. A prostě, ježiš, ty se jmenuješ jako ten Adolf s knírkem. A to přece není jako
to, co pak se nikdo bál pojmenovat svý dítě Josef? Ne. A přitom Stalin byl Josef, že jo? Přesně. Ahoj, Eru! Přesně, Hugo, nevšímej si. Hugo je supermano. Hugo je supermano. Já mám na Adolfa narozeniny. Jako reálně, já Adolfa Borna miluju. Adolf Born je úplně skvělý výtvarník, nebo byl, už nežije, bohužel. Byl skvělý výtvarník. Jeho ilustrace jsou úžasný. Nebudu lhát, ten mě napadl chlap s knírkem. No a to je právě to. Každý ho napadne jenom ten týpek s tím knírkem. Jo? Ale prostě já ho mám spojenýho prostě s Adolfem Bornem, kterýho jsem vždycky obdivovala, byl to můj velký vzor. A i když jsem byla na škole, druhý byl mezi námi, prosím vás, Piet Mondrian, ale... kterýho jsem taky vždycky měla ráda, jeho obrazy a jeho tvorbu. Ale to už vám nic moc neřekne, jakože Adolfa Borna, i když třeba nevíte, měl Born knír, ano. A ahoj Aničko, a docela často se fotil v takový tý rakousko-uherský přilbě. To si taky pamatuju. On byl i monarchista, podporoval vlastně monarchii. Tuším, že to byl čestný člen koruny český. Tak, budem si muset udělat někde nějaký přístup, takže já ho jednoduše udělám asi tady. Dám sem nějaký dveře. Půjdem to vysušit. Kolik máme času? Jo, ještě tomu můžu dát chvilku, než půjdu dělat večeři pro děti a pro sebe taky samozřejmě. Ale Born byl úžasný výtvarník. Lidi, kdo z vás jako ví, kdo z vás zná Adolfa Borna? No. Filipe, a co jako s tím? Mě to jako nějak jakože netankuje. Tak šli k Bigemu a k Morimu, a co? Kdo by neznal tvůrce Macha a Šebestový? Hugouši, hele, měj se hezky. Děkuju za návštěvu a nic si nedělej z blbců. Jméno Hugo je super. Já si vždycky představím to... Teď to neber zlé, ale byla reklama. Jsem Hugo, tvůj nejlepší přítel. To je takový hezký. A já ho znám asi jen díky Machovi a Šebestový. Třeba Žovka. Když jsem študovala na umělecký. Můj oblíbený je Monet. Když se mluvíme o malbě. Monet a Manet. My jsme jim říkali Eru vždycky Klamon, aby jsme si pamatovali, že to byl Claude Monet a Eduard Manet, tak to byli Klamon a Eman. Takže takhle jsme si je pamatovali. Já jsem teda taky studovala uměleckou školu. Já jsem studovala šperkařinu. Ale jo, pamatuju si Klamon a Eman prostě. Klamon a Eman byli vždycky nejlepší. Kde mám Sandstone? Jo, tady. OK, už tam mám co dát. Ano, s tím mám veľa lidí problém. Přesně tak, Klamon a Eman. Tak my jsme si je právě přejmenovali na Klamona a Emana. A vím, že mě to hrozně jako vždycky tohle to mě bavilo a do dneska si to pamatuju. A přesně vím, jak poznat prostě, co je Klamon a co je Eman. Akorát teda, jako když potom řekne, hele, nevíš, kdo to namaloval, já říkám, jo, to je Klamon. A prej, cože? A jo, měl Anieto, měl. Měl animace v básnicích, dělal Žovku, takovou tu opičku. To byla taky jeho, on toho nakreslil za svůj život hrozně moc. A říkám, já toho člověka miluju, prostě jako výtvarník je úplně úžasný. Bobo, ahoj. A jinak potom jakoby ještě, nebo už na Gimplu byl mým oblíbencem Salvator Dalí. Vždycky jsem trošku těm surrealistům jako měla blízko, takže surrealismus byl pro mě taky. A hrozně mám ráda třeba toho, Borna poznáš jenom, že má obrysy kreseb takový tečkovaný. Jo, přesně tak. On tuším, že to dělal, že to byla jakoby perokresba. A nevím, to bych se musela zeptat Evy. Rybničkový, protože ta u něj studovala. Kamarádka.
A taky vždycky jako říkala, že to byl výborný člověk. Na výtvarné umění jsou kulturní barbar takzvaně, ale dál jeho děla vyzerují zaumývavo. To je prostě tím, že to je surrealista, no. Že jsou to takový ty snový, zajímavý záležitosti. Čo sochárčina? Hele, jakože od doby, co jsem viděla originály soch Michelangela, Bernini je úžasný. Bernini je úžasný. Já mám ráda trošku méně takový ty exaltovaný a určitě třeba sochařský věci. Obrama Zoubka mám ráda. A jemu podobný je Giacometti, což už jsou jména, který jako tomu, kdo to nestudoval, asi nic moc neřekne. A já ti ani nevím, jakože jestli mám jakoby vysloveně ze sochařů někoho jako hodně oblíbenýho. A určitě Michelangelo. Michelangelo byl rozhodně lepší sochař, než si kdo umí představit. Tak, já si tady pouklízím tady ten svinčík, ještě než skončíme. Michelangelo je strop stropou, přesně tak. Sranda je, že když potom vejdeš do Sixtíny, do Sixtínské kaple, tak to jako není místnost, která by byla nějak zajímavá. Prostě naši umělci to vždycky popisovali jenom jako hezky vyzdobená stodola. A jinak koho mám ráda, tak jsou vlámský umělci. Dokonce tady někde mám i o nich knížku. Já mám jako polovina mé knihovny jsou díla vlastně o umělcích, životopisy a podobně. A kdo je úžasný, je Caravaggio. Caravaggio miluju. Vůbec ty barokní umělci, ty barokní malíře mám hrozně ráda. Tyjo, takovýho bordelu, co jsme přitáhli, čo to je? Tohle zase, než uklidím, tyjo, tak to potrvá týden. Kdo to má furt uklízet? Tak moment, tohle je na vyhození. Tohle dáme přepálit. Tohle dáme přepéct. Tohle dáme ke gunpowderu. OK. Uhlíčko máme tady. Gunpowdřík. Nice. Jo, tak Michelangelo je neuvěřitelný. A teda jako zkusila jsem si sama tesat do mramoru. A to není vůbec žádná sranda. Ona to není vůbec žádná sranda. Ona je to docela jako těžký, co si budem povídat. On je ten mramor takový jako dost tvrdý. Lítaj z toho odštěpky a je to prostě au. Tohle to sem. Rotten flash patří semka. Jak seš na tom vlastně Eru, ty máš automatický skladiště, nebo to bereš tak jako já s Kelem, že když si dělají velcí youtubeři automatický skladiště, tak my musíme tomu serveru trochu odlehčit. Počkat, ale já mám papír, jo, já už vím, kde mám papír, já mám papír u lapisu, nemám sklad. Já jsem si udělala takovejhle jakože, takovouhle jeskyni, no. Ještě to není ani hotový. Jeskyně vypadá tak jako hodně ještě nedodělaně. Ale mám tu hlavičky. Ty jsou důležitý, ty mám všude. OK, proč mám tady kosti? Houbišty? Kdyby jsi potřeba houbičky, jo? A nechtěl si je draze kupovat od kluků, jo? Tak nějaký mám. A nabízím zapůjčení. Ahoj, Admis! Čauko! Je, hele, ale utopenčí hlavu tady ještě nemáme. Musíme někam dát utopenčí hlavu. Máme tady utopenčí hlavu, sakra. Tak utopenčí hlavu dávat už nebudem. Utopenčí hlavu už máme. Hlavy. OK. Ty jsi potřeba nějakou hlavištu, třeba Elder Guardiana. Jsem ti k dispozici, mám 4. Sir Hawk, ahoj, chceš dárek? Já vždycky chci dárky. Já ráda dostávám dárky. Hele, kdo nerad dostává dárky? Kdo nerad dostává dárky? Je někdo, kdo nerad dostává dárky? Myslím, že takový člověk neexistuje.
Prismarine shardy jsou zde. Máme Kepl někde. Kepl. Tak, gunpowder. I tak se v tom skladu stejně nevyznám. Já jsem prostě hrozná. Proč jsem si to udělal sem? Já z toho vždycky leknu. Vždycky z toho mám infrakrt. Mám nápad na troll. Mohli byste na Kašimu zatopit celou tu misku, čo stavě. Cedriku, prosím vás, koukněte se, čete, jestli tady náhodou hurikán nešmíruje. Jo. Ale mě napadla úplně jiná věc. A myslím si... A Admis, děkuju. Děkuji za rejdíka. A myslím si, že se vám to bude líbit. Myslím si, že se vám to bude líbit. Mě totiž napadlo, ale asi by to nebylo úplně jednoduchý. A nezatopit to, ale vzít prostě konkrét barevnej a nahladěně té misky. Děkuju, děkuju, Admis. A pokud nesleduje odhlášený, tak není. Tak mě napadlo, že by se dalo vzít prostě modrý sklo, zakrýt to prostě modrým sklem, nebo takovým nějakým, možná ne modrým, vývar je takový světle hnědej, takže třeba kombinaci žlutýho hnědýho skla. Z konkrétu tam postavit nějakou obrovskou mrkev, obrovskou cibuli, obrovský kus kuřete a udělat z toho fakt jako polívku. Ale mám takovou obavu, že to prostě časově se nedá stihnout v těch krátkých chvílích, kdy hurikán není online. Jo, že to jedině, to je... Ale bylo by to hezký. Jen mám obavu, že to je vlastně strašně velký. Jo, ani je to jako na dlouho, no, by to bylo. Úplně tak easy, jak to zní, to není. Hele, prázdný mapy si dám semka. A no, Jomi, já vím, co to znamená poloměr 128 bloků. Bohužel to moc dobře vím. A neplánuje Nakaši dovolenou ani. Ani je to, teď on skoro nespí. Jak by mohl, prosím tě, plánovat dovolenou? To by musel aspoň třeba odpočívat a to... Už jsi věděla Nakaši ho odpočívat? Susan, vím, na Underminu, na svém druhém projektu, mám to. Kompas dáme do železa, hodiny dáme do zlata, okay, to zní do kopla. Mám díru, mám jámu, kterou kopu na bedrock, která má průměr 258 bloků. Takže asi tak. Tak ještě nějaké dobrovolníky, kteří ti pomůžou se stavbou. No hele, zase na druhou stranu, myslím si, že pár chuligánů, Eru, by do toho mohlo jít. Třeba Eru, Kelo, Tron. Tak, tohle to si tady zatím nechám. Tohle jaký nevím, to si dám do ty růžový. Tak. Ať to mám nějak pohromadě, tyhle ty cennější věci. Nice. Tak jo, asi to máme. Asi to máme nějak pozbíraný... No, pouklízíme. Pozlobit na kýho to se rád zhostí celý server. Jakože ono by to šlo, samozřejmě, že by to šlo. Eru najme i Kila a půjde to. Hele, já možná bych byla ochotná se za pomoc tady při tom a upsat i k nějaký té službičce bez otázek. Tak, kde mám Gravel tady? Hej, já už budu mít plnou bednu Gravelu, kde jsem to nabrala. To se musí říct Tronovi. Ale jako myslím si, že to, že i Kilo už by do toho šel. Kilo už je taky pro každou špatnost. A gamer, jo, jasně, gamer s náma bude spolupracovat v tom, že vezme, hurikána někam na burger. A my se mu mezi tím pustíme do bejsky a uděláme z jeho Dead Stary to. Uděláme mu z toho velkou mísu na polívku. A kde mám lešení? Tady. Tak. Na to nepřistoupí. A já myslím, že by mohl. Peří. Sport, umění, peří. Čekat zlato.
Já si to jednou zapamatuju, já to slibuju, čete, že si to jednou zapamatuju, jak to patří. A lahvičky. Tady dáme i lahvičky s vodou. Já toho zatím tolik nemám. Ale myslím si, že takhle nám to skladiště bude na chvíli stačit. A obilí. Obilí patří semka, kelp, mrkvičky, pečený maso, pečený rybičky. Já jich mám, tahle z těch mám hrozně málo, takže ty můžou být tady. To zní jako fajn akce, někdy to naplánujem. Hej, jako myslím si, že by to mohlo být super, ale máme uklizeno, až tady na ty treasure mapy. Jakože, počkat, mám já nějaký frame item mám, že bychom si mohli, protože máme to pirátský městečko, že jo? Že bychom si mohli dát mapu k pokladu do toho, do mé komůrky a komnatky, do mé kajutky. Tak, sakra, vejde se mi sem někam mapa k pokladu? Tady nad okno se mejde mapa k pokladu. Já bych to měla ale možná víc prozkoumat. A jaký není úplně prozkoumaná, tady taky ne. Tady je nejlepší, tady to má hezky ve středu. Si tady necháme asi i mapu k pokladu. OK. Dobroš. Už to jako mísa nevypadá, ale vypadá. Pořád to vypadá jako mísa na polívku. Ale i když to zavře, tak bychom do toho mohli udělat velkou kuřecí polívku. Dobře. Dobře, já nebudu zlá. Hele, čete, je 7:15. Já vím, že teďka jste sem začali chodit a já jsem za to strašně vděčná. Ale bohužel musím končit. Potřebuju jít dělat večeři. Zítra ráno vstávám v 6. Takže už zase budu muset fungovat nějakým normálním způsobem. Ale když to zavře, tak by to tam šlo udělat kuře jako vejce. Ježiši. Nebudu zlá, tuhle větu si pamatujte. Ale no tak, já přece jsem hodná. Tak. Tady dáme nějaký random věci, jako například tohle. Ještě uklidím ten schod a už to dneska fakt jako musím ukončit. Je mi to opravdu líto, mrzí mě to. Nerada to dělám, když je vás tu tolik, ale bohužel povinnosti volají. Takže vám přeju krásný zbytek dne. Děkuju vám všem, že jste tady dneska byli. Děkuju za ty spousty bytíků, děkuju za ty subíky, děkuju za followy. A zkusím, Ani. Ježiš, máme bouřku. Mrknu se, ke komu vás pošlu. Eru nám nestreamuje, streamuje nám Otelko. A nebo chcete k Otelkovi na Lost Ark, anebo ke Grizzlymu? K Méďovi, vyberte si. Ale pro Moriho, já chci spíš udělat radost někomu, kdo tam má fakt pár lidí. Ke Grizzlymu, dobře. Grizzlymu jsme delší dobu nedávali. Grizzlič. Pozdravujte Méďu Béďu, hraje Minecraft. Fluffíkovi, co dělá Fluffík? Co dělá Fluffík? Fluff. Fluff něco kreslí. Kreslí Hercule Poirot k zakázku z aukce. A já už to mám napsaný na Grizzlyho. Hele, Fluffíka si budeme pamatovat, když tak ho hodíme příště Fluffíkovi. Tak jo, já se vás při bouřlivém počasí v Minecraftu s váma dneska loučím. Ještě bych to mohla odeslat, že jo? Mějte se moc krásně. Krásný zbytek večera. Uvidíme se. Ahoj, dlouhej. Ahoj, Veruš. Na Instagram máš ode mě zprávu ohledně merče. Takže až budeš mít chvilku času, můžeš se na to v klidu podívat. OK, Veruš, děkuju, kouknu na to, asi spíš večer nějak, až bude klid doma, ale slibuju, že se na to podívám. A děkuju. Takže, ještě jednou, krásný zbytek dne,
Pozdravujte Méďu Béďu. Pozdravujte Grizzlyče samozřejmě. A uvidíme se ve čtvrtek u Stardew Valley. Minule jsme rozebírali, co jsme to rozebírali? Spotřebu tanku. Ahoj, ty divná. A spotřebu tanku a vejlet na severní pol vzducholodí, takže jsem zvědavá, co vymyslíme ve čtvrtek. Budu se na vás moc těšit. Mějte se krásně a čau čau.